Takže můžu? Ano. Dobré, tak všechno fachčí. Super. Takže já vás chci tady strašně moc přivítat. Já se přiznám, že jsem neskutečně nervózní, nebudu lhát, protože je to moje premiéra, moje první přednáška. No, ale jelikož jsme s Marečkem, s mým parťákem běželi 250 km ve Švýcarsku, měli jsme to jako projekt pro nadační fond Nezávodím pomáhám, tak jsme se rozhodli, že uděláme tady tuto přednášku, protože plno z vás mi psalo nějaké otázky, všichni chtěli vědět, jak je to možné uběhnout. No tak nás tady s Barunkou, s Péťou u stolu a tam s Péťou napadlo, že uděláme tohleto dneska na Ondřejníku. Takže já vás tady srdečně zdravím a samozřejmě pokud nás podpoříte a přispějete na tu naši sbírku, je to dobrovolné, tak budeme ale samozřejmě rádi, protože se snažíme vybrat co nejvíce. Myslím si, že se nám to podařilo celkem skvěle, ale 250 000 to nebylo. Takže, kde bych začala? Asi plno z vás, já si u toho sednu, můžu? Plno z vás asi bude zajímat, proč jsem se vůbec na takový závod přihlásila. Začalo to asi 8 měsíců před tím, než jsem 12. července stála na startu s Marečkem. Mareček Svoboda, to je můj parťák z Brna, tím chci moc pozdravit. No a on o mě ví, že já miluju dlouhé tratě. Co nemám víc jak 100 km, prostě já běžet nechci. Já se strašně dlouho rozehřívám, trvá mi to 30-40 km, teprve pak mi hlava a tělo přepne a je mi už všechno jedno. Takže mi nějak tak zavolala a říká: Lindi, mám pro nás 2 závody, to se ti bude líbit, je to dost dlouhé. No a oznámil mi, že to je závod ve Švýcarsku Eiger Ultra Trail, který má 250 km a 18 000 převýšení. Když to řekl, tak samozřejmě mi bylo zlé, představila jsem si, co to bude za masakr, no ale je to výzva, je to další možnost udělat nějaký projekt pro naši nadaci, tak jsem na to kývla. Říkala jsem si, 8 měsíců, to je dost času, to prostě zvládnu natrénovat, však to je pohoda. Jenom znáte to, chodíte do práce, máte děti, máte rodinu, do toho máme stěhování, 3 pejsky, no a tak nějak to letělo. A já jsem si uvědomila, že máme 2 měsíce do startu. No, tak to už asi nějak nenatrénuju vůbec nic. Nicméně samozřejmě jsem aktivní celý boží rok, takže tam to bylo o tom spíš potrénovat trošku hlavu, protože 250 km je jasné, že se nepoběží třeba jak bez sedmička, tady nějakých 15-16 hodin. A bylo nutné vyzkoušet výživu, oblečení a takové věci. Takže jsem nastolila takový specifický trénink, kdy jsem běhala do práce do obchodního centra Frida z Petřevaldu, což bylo nějakých 23 kilometrů. Potom jsem chodila v dešti, v největších teplotách venku, co byly, abych si odzkoušela prostě oblečení. No a samozřejmě, abych nějakým způsobem posílila mentální myšlení, tak jsem se postavila doma na pás a běhala jsem třeba 3 hodiny na pásu, kdy koukám do bílé zdi a v uších mi hraje jedna písnička. No tohle, když vydržíte, tak fakt máte tu hlavu silnou. No a nějak to tak běželo a bum, a už jsme stáli s Marečkem, nebo byli jsme ve Švýcarsku týden dřív, abych jsem se trošku uklidnila, aklimatizovala, dala se do klidu. Vlastně teď jsem zapomněla nejdůležitější věc. Já jsem si na tento závod udělala speciální tetování, se přiznám. Plno lidí mi vždycky kouká na ruku, takže já se postavím a ukážu to. Mám tam takové 2 vlčata. To jedno je s hnědýma očima, to je můj syn Dominik. To druhé, to je modré, má modré očka, to je Danielek. Tady nad tím, to je hora, kterou jsem běžela, takže to je přímo z tohoto závodu přetetovaná hora. No a já jsem tady nahoře jako maminka. Je to takové prostě, když nevíte, jestli se vrátíte, já se přiznám na takový závod, prostě člověk s tím počítá, tak jsem je chtěla mít u sebe. Takže tohle jsem si nechala udělat na tento závod a jeli jsme týden před závodem do Švýcarska. Já tam mám tetu, takže vlastně jsme týden byli u tety. Mareček pak přijel asi 3 dny před závodem, 3 nebo 4 dny? 4 dny. Tam jsme si spolu dali nějaké 2 úplně lehké tréninky, prostě zaběhli jsme tam na nějakou horu, pak jsme si seběhli někde asfalt. No a vstanuli jsme pěkně v úterý ráno, zašli jsme si ještě něco dokoupit, no a jeli jsme do Grindelwaldu, kde byla registrace. Tam jsme přišli a jako to mám já vždycky těší, tak to opět zase muselo být zajímavé, protože nám oznámili, že mají být strašné bouřky a že změnili trasu, že trasa prostě povede jinak.
Přiznám se to, já jsem měla srdce v krku, protože asi 2 měsíce předtím jsem byla vlastně na závodě Dinarides, který mě šílená bouře chytla na jednom vrcholu, když jsem se odtam vymotala a to jsem teda si myslela, že tam zůstanu už. Když jsem se vymotala, přiběhla jsem domů, tak závod zrušili, jo. Takže já opravdu, když slyším bouřka, tak mi se nedělá moc dobře. No nicméně změnili trasu, nějakých, já nevím, to mělo být 250 km, ale mělo tam být převýšení trošku jiné, že nás nepovedou úplně tam nahoru do těch kopců. Ale to je to celkem jedno, jestli dostanete šlehu ve 2000 nebo 2300, že? No a šli jsme spinkat s Marečkem, jo. No, bylo 12. jsme vyběhli, že? 12.7. jsme teda přišli na start, tam už jsme byli nervózní oba dva, nebo já teda, a mluvím za sebe, byli jsme nervózní, pochodovali jsme, dokonce jsme tam potkali naše elitní běžce z Beskyd, takže jsme se s nima pěkně přivítali, popřáli jsme si štěstí, no, rozloučili jsme se s našimi supportáky, kteří jsou pro nás velmi, velmi důležití. Odepsali jsme do rodinám domů, protože nám bylo jasné, že od této chvíle, kdy vyběhneme, tak my už jakoby se s nimi nespojíme. Já se tady, přiznám, předala veškeré svoje facebookové, instagramové hesla tady mojí baronce. Děkuji baronce za to, že celou dobu vás informovala o tom, co se na našich sociálních sítích děje, protože my jsme to dělali takovým způsobem, že prostě jsme měli WhatsAppovou skupinu, tam bylo jen 10 lidí, teďka můj manžel vždycky, když jsme někde doběhli, tak dával fotky, napsal, kde jsme, no a baronka z toho dělala příspěvky na Facebook, aby všichni lidé, kteří nás povzbuzovali, věděli o nás co nejvíce. Takže tímto chci baronce moc poděkovat. No a teďka zase se vrátím na start. Takže jsme vyběhli, běžíme si to s Marečkem, úplně nádherná práce, běželi jsme, že jsme ani nevěděli, běželo se nějakých asi 10 kilometrů dolů, tím, že se změnila ta trasa, tak jsme měli vlastně klesání hnedka prvních 10 kilometrů, no ale nám se běželo nějak tak dobře, že když jsem se koukla na hodinky, tak jsme měli tempo nějakých 4,40. Což jako když víte, že máte před sebou 250 km, je opravdu rychle. Na pohodu jedeme. Na pohodu. Ale tam prostě musíte uvažovat, nesmíte to přepálit, musí to být prostě všechno naplánované, protože my jsme šli vlastně do závodu, kde jsme vůbec netušili, jakým způsobem půjdeme, jaká bude trasa, jaký bude prostě terén. Jo, není převýšení jako převýšení. Je rozdíl, když jdete po asfaltce a je rozdíl, jestli to tam šplháte někde na skalách. Takže jsme si fakt hlídali strašně to tempo. Po, já nevím, 5 kilometrech jsme vlastně viděli poprvé naše supportáky, kteří nám jen u cesty zamávali. My jsme proběhli, pak jsme ještě jednou viděli a po těch 10 kilometrech začalo naše první stoupání. Když jsme stoupali asi hodinu, tak jsme s tím Marečkem vlastně šli a už jsme začali odchytávat první dvojce, které prostě vůbec nebyly sladěné. Už jeden z nich třeba nemohl, byli to 2 muži, ten jeden byl úplně hotový, druhý prostě šel, tak my říkáme, s Markem jsme si vykladali, jak vůbec můžou takový lidé spolu jít, protože tam trpí oba, tam netrpí jenom ten, který je na tom lépe, ale trpí oba, protože ten pomalejší se chce vyrovnat tomu druhému, chce šlapat, ten druhý zase čeká na to, tak je nervózní, je to prostě strašně složité a musí se na toho druhého brát ohled. To my jsme s Marečkem měli díky bohu jasně dané, jakým stylem půjdeme a naše myšlenka byla, že po 100 kilometrech nesmíme vědět, že jsme vůbec šli. Prostě to byl náš základ, takže my jsme se o tom pořád bavili. Marku, dobré, všecko pohoda, Lindi, dobré, všecko pohoda, jo, zpomalíme, najíme se, vůbec nikde jsme netlačili, opravdu jsme šli, my jsme to ani nebrali jako závod, ale spíš, že to bude výzva, kdy vlastně vůbec dojdeme do cíle. Takže to se nám podařilo, já nevím, na 20. kilometru nás zastavilo poprvé vlastně nějaká organizace závodů, kde nás drželi asi 10 minut s tím, že nám nejde naše trekovací krabička. Takže nám to tam zkoušeli, někde vysílačku volali, prostě vůbec nikdo nevěděl, kde my se pohybujeme. My jsme měli GPS-ku v hodinkách, ale neměli jsme díky té trekovací krabičce, která fungovala, vlastně ani informace od našeho supportu, protože oni nás prostě neviděli. Takže se řešilo toto, nevyřešilo se to, takže běžte nahoru, takže jsme pokračovali nahoru. A když jsme si to tak s Marečkem šupadili, tak najednou se začalo stmívat, byla tma a začaly blesky.
No tak to tady jako bouřka u nás je nic. Tam opravdu je fialovo-modrá obloha, úplně něco neskutečného, takže mi se sevřel žaludek, nebudu si tady hrát, že jsem nějaká frajerka, sevřel jsem mi žaludek, sice se mi přestěhovalo někde do krku a vytáhla jsem mobil, protože jsme byli úplně nahoře, kde jsme měli být, tak jsem vytáhla mobil a snažila se si z toho dělat srandu, že teda, když mě to trefí, nebo Marečka, ať to máme nahrané a vidíte, jak jsme se měli dobře a že jsme byli s úsměvem na tváři. Takže jsme to i natočili, ty videa tady určitě někde budete vidět, to tam bude kolovat. Jsme na nějakém 28. kilometru a chytli jsme s Marečkem přímo na vrcholu bouřku. Mareček nám tady aj klouže, takže masakr, lítá nám to nad hlavama. Takže miláčci, kdyby náhodou nás to trefilo, měli jsme vás rádi. Takže jsme to přežili, běželi jsme dolů, tím, že pořád pršelo, tak samozřejmě to strašně klouzalo. No a já při tom prvním seběhu jsem sebou tak placla, že hůlky letěly vrchem, nohy letěly do vrchu a já měla okamžitě po 27. kilometru narašený loket i rameno. Nicméně pokud jsou nohy v pohodě, tak je to pořád v pohodě. Jako přírodní strana. A toho on se bojí. Děcka, já jsem jak svině, dívejte na ty boty. A už jsem spadla samozřejmě. Spadla. No, spadla. Mi padá, no, všecko mi padá. Běželi jsme dál, doběhli jsme na nějakou chatu, kde nás zase zastavili, zase nám zkoušeli trekovač, protože nám pořád nefungoval, tak pořád nějaké zastavování od té organizace a nesměli jsme pokračovat ani kvůli té bouřky. Takže tam jsme zase ztratili nějakých 10-15 minut, potom zase můžete běžet, tak jsme zase rozběhli, no a běželi jsme na nějaký 35. kilometr nebo 34., kde měla být první občerstvovačka. Takže my z toho kopce člověk válí za tou svojí supportáckou skupinou, kterou tvořil teda můj muž, tady Miláček, kterému moc děkuji za to, Markova manželka a samozřejmě ta moje teta ze Švýcarska. Takže my jsme běželi, spěchali jsme za nima, no a když jsme doběhli, tak jsme zjistili, že tam mají všichni support, ale my ne. No, protože ona tady ta občerstvovačka totiž nebyla povolený support. Takže oni to věděli, my jsme to nevěděli, takže jsme se těšili úplně zbytečně, pořád jsme se snažili dovolat, tam není signál, tak říkáme nic, nemůžeme ztrácet čas, jdeme dál, uvidíme na teda 60. kilometru. Takže naše první občerstvovačka, kde jsme mohli vidět ty naše zlatíčka, kteří nám pomáhají, byl 60. kilometr, takže jsme zase začali stoupat, lezli jsme tam do takového kopce, abych to řekla, asi takových 10 sjezdovek Javorový vrch za sebou, tak takový nějaký terén, takže tím, že bylo mokro a pasou se tam kravičky, tak my jsme udělali jeden krok vpřed, ale 10 vzad, nevíte, jestli jdete v hlíně, v bahně, nebo jdete v kravincích, prostě masakr, ale ono to je vlastně fakt jedno, protože tam, jestli jste voňavá, špinavá, tam je to úplně jedno kolem závodu. Jsme s Marečkem na nějakém 36. kilometru. Terén je úžasný. Já udělám jeden krok vpřed a dalších 5 vzad. Jako fakt masakr. No, samozřejmě, kdyby to bylo jednoduché, opravdu by to asi dělal každý. Takže je to celkem velká dřina. Teď tady v té hnědé hmotě, nevím ani, jestli šlapou v hovínkách, a nebo je to bahno. Nebo tady máme třeba hlavinko. No prostě, je to masakr. Potím se jak dobytek. Já myslím, že tempo jsme na tady toto počasí a celkově všechno zvolili s Marečkem skvěle. Mareček je tady. A prostě, co vám budeme povídat? My jdeme hlavou, žádné blbosti neděláme, protože chceme pro děti co? No přece dojít. Takže vás zdravíme. A tady máte kousek naší úžasné trati. Že jsme nějakým způsobem se doplazili do té naší občerstvovačky, která byla tady na 57. jmenovala se Kanderstek. No a tam jsme viděli náš support, ten už nám samozřejmě láskyplně nachystal
baťušky, my vždycky přiběhneme, víte, jak to chodí, přiběhneme na občerstvovačku, oni už tak plus minus ví od nás, když se dá dovolat, za jak dlouho tam budeme, takže já mám u sebe velký kufr, kde mám opravdu celou svoji kilpy výbavu. Je tam, já nevím, kolik jsem měla toho oblečení, ale já jsem měla velký lodní kufr. Prostě na 250 km jsem vůbec netušila, jaké bude počasí, jak často se budu převlíkat. Takže jsem měla asi 6 legín, 6 triček, 6 bund, zimní bundu, peřovou bundu, všechno možné. Takže oni nám to vždycky nachystají. Mám tady takový košíček, kdy tam mám tatranku, magneska, mentosky, gumítky, čokoládu, protože nikdy nevíte, co prostě to tělo bude v tu chvíli chtít. Takže já přiběhnu, nechci se zdržovat, tak kouknu do toho košíku, vidím, co tam mám, doplním si do své běžecké vestičky, kterou mám takovou prostě z toho kelpy, tak já tam všechno nastu. Pak mám takový druhý košíček, tam mám drogerii, holky, mám tam i parfém, jo, jako samozřejmě přiběhnu a nechci smrdět parťákovi dalších 200, třeba 20 kilometrů, tak se prostě pošplíchám, no a to je polská sprcha, to znáte, ne? A valím si to samozřejmě zase dál, takže tam jsme se najedli, na švýcarských občerstvovačkách se přiznám, že byly špagety s rajskou omáčkou, ty nemůžu od té doby ani vidět, jako na ně mám alergii. Pak tam bylo, čaj tam byl, že? Co tam bylo? Brambory, na tady ty byly takové malé brambory. No a to bylo skoro všechno, jo. Tam prostě upřímně za to startovné, které to bylo, to se můžete pak zeptat, to nebudu prozrazovat, nemáte nějaké otázky, tak si myslím, že to bylo strašně málo zasobené jídlem. Takže jsme měli své přesní dávky, najedli jsme se a fičeli jsme dál. No, běželi jsme s Marečkem dolů a když běžíte dolů, já tomu říkám klesačka, tak to není vůbec dobré znamení, protože je jasné, že pak bude následovat zvedačka. My tomu tak říkáme prostě, když jdete tak dlouho, tak se snažíme z toho si dělat pořád srandu. Takže já nechci klesačku, já nechci zvedačku, já nechci rovinačku a děláme si celou dobu srandu, pořád jsme se smáli s Markem. No ale jak jsme měli první část toho závodu škaredě, tak pak samozřejmě začalo být 30 plus. A to, když stoupáte nahoru, tak nechcete. To já na to trpím, já se na to neumím zvyknout. Já když se vařím zaživa, tak mi to nedělá dobře, neochladíte se nějak. Takže u každé kašny, která byla u cesty, tam jsou takové kašničky, ještě že tak jsme si doplňovali vodu, pořád jsme se oblívali, pořád jsme pili, ať nezakřečujeme. No a šli jsme. Jenomže já jsem asi zapomněla tak jako říct, že ten závod nebyl značený. Tam prostě byla pouze GPS-ka, kterou vy si nahrajete do hodinek nebo do mobilu a jdete podle toho. Takže naše Garminy, hodinky, Marek má stejné jako já, máme stejný model, jeho ukazovali něco jiného, moje ukazovali něco jiného. No a my jsme takhle pořád lítali zleva doprava a naběhali jsme díky tomu 21 kilometrů navíc. Takže my jsme nakonec vlastně v tom závodě neměli 250, ale měli jsme 271 kilometrů. No, stoupali jsme tam někde nahoru a byla to vlastně taková tady ten úsek byl takový nepříjemný, protože byl nezáživný strašně. My jsme klesali někde do nějakého města, pak jsme se stoupali nějakým městem nahoru. Já mám ráda hory, nemám ráda takové ty asfalty. Pak jsme tam začali stoupat do jak bych to přirovnovala, každý znáte stolovou, takže nějakou takovou stolovou, dlouhou, no šlapeme, už si říkáme, jo, fajn, budeme tam, volám supportům, jste mimo trasu, my vás nevidíme, prostě všechno špatně. No a my jsme si opět s Marečkem udělali nějaké 3 kilometry nahoru, ani ne rovinu, ani neklesání, ale prostě 3 kilometry do kopce navíc. To fakt taky nechcete, když máte mít nastoupanou 18 000 výškových metrů, abyste měli nastoupaných ještě třeba 2 navíc, že? No, takže jsme doběhli do občerstvovačky, přiznám se, tam jsem měla jedinou takovou, ne krizi, ale prostě měla jsem to plné kecky, protože furt kufrujete a to prostě nebaví. Takže jsem si tam pěkně lehla, tam mi ošetřili puchýře, protože na nějakém 70. kilometru, to bylo ten 94. to byl Jezinen, tak jsem měla puchýře, takže tam mě pěkně ošetřili, zalepili, no
no, nohy jako nejsou vůbec pěkné doteďka. Dneska jsem to počítala, ať vám řeknu přesný počet. Mám -7 prstů, jako nechtů. -7, jo. Ať víte, jako, co to stálo moje nechty. Takže -7 nechtů. Zůstaly palce na každé noze a zůstaly malíčky. A to jako, tak jako zbytek tam není. No, tam takové zbytečné místa. No, takže tam jsme se najedli, zase tam byla rajská omáčka, špagety. No a náš milovaný Sator nám oznámil, že pokud je chceme na příští občerstvovačce vidět, tak musíme být na té další stanici za 3 hodiny. Za 3 hodiny nějakých, já nevím, kolik to bylo, 15-17 kilometrů, já si to přesně už nepamatuju, člověk fakt takové věci už vytěsní. No to jste měli vidět, jak jsme zabrali. Takový fofer, na 97 km jsme měli, 94 jsme měli v nožkách, zrychlili jsme, 1000 metrů jsme měli na tady této trase převýšení, takže já si myslím, že ani Marek nechápal, co tam dělám, protože já jsem tak zabrala, že jsem začala ty chlapy, co byli před náma, jako migat. Prostě chcete vidět ty svoje miláčky na té další občerstvovačce, tak uděláte všechno pro to, aby se to tak stalo. Vylezeme kopec, Marek říká, jo, jsme tady, už tady budeme. Já si říkám, v duchu to je nějak málo, to jako není ještě tolik kilometrů, to mělo být 15-17, a máme nějakých 12. No samozřejmě to tak nebylo, protože my jsme vylezli nahoru a ta lanovka, kde měla být ta občerstvovačka, měli jsme mít ten Sator, byla tak jako dalších 5 kilometrů dál, jo? Takže my jsme zase pěkně potom museli zabrat a běžet 5 kilometrů prostě rovinou na tu další občerstvovačku. Což teda jako, tam jsme trošičku zrychlili, myslím si, že tam jsme i trošinku přepálili to tempo, protože potom, když jsme vlastně šli další občerstvovačku, tak Markovi začalo být zlé, ale tam se dostanu. No doběhli jsme na občerstvovačku a byla tam pizza. Normálně děcka na 117. kilometru mě čekala pizza a merunky, no to prostě chcete. Takže já jsem narvala ty melunky tady do těch kapes, já běhám v takovém tom cyklodresu. Mám to strašně ráda, protože já vím, že to je na cyklo, ale ten cyklodres má ze zadu kapsičky, tak já tam nahážu, co chci, odepnu si, když je mi horko, prostě úplně, a strašně se mi líbí ta barva, takže to je úplně další. Jo, takže já jsem ty melunky narvala všude, protože to byla první občerstvovačka, mi bylo jasné, že další občerstvovačka to nemusí mít a chtěla jsem mít nějaké jídlo pořádné. Takže já ty melunky jsem spala, že mi to šla i ušima. Pizzu, to jsem tak nějak tlačila, to moc úplně nejde, takové to tuhé jídlo. No a my jsme se napapali, dala jsem si kolu, dokonce tam byla káva, myslím si, že jako, takže kávičku jsme si dali, no a šli jsme na druhou noc. Druhá noc to byla a jako teta mi řekl, ne, to nebyla, to bylo s kecám. Teďka kecám, blbost, ne. My jsme stoupali prvně na ledovec, já jsem to trošku přeskočila. Na ledovec jsme stoupali, takže já se trošku vrátím zpátky. My jsme první stoupali na ledovec, tam nás opět chytla bouře, takže tam jsme čekali v tunelu, kde prostě... Takže máme nějakých 12:30 ráno a my s Marečkem bohužel nemůžeme opět pokračovat dál, dokud nepřijdou bouřky. A jsme schovaní tady v této nějaké jeskyni, nebo co to je. Nebo spíš tunelu a tam prostě leje a lítají blesky nad hlavama. Takže zdraví je na prvním místě a musíme čekat. Takže vás zdravíme. Čekali jsme, až přejdou nejhorší blesky, protože to bych tam nešla, to mi za to asi nestálo, abych to dostala 100% do sebe. Takže tam v tom tunelu, který tam byl, tak jsme tam prostě s Marečkem seděli. Takže kvůli bouřky tady sedíme o 12:30 v noci, nemůžeme pokračovat a jsme někde tady v nádherné takové skále, je tu zima jako v Rusku, no a tam lítají blesky samozřejmě, že? Takže, bohužel. Byli jsme krásně na já nevím kterém místě, ale tím, že jsme tam tak dlouho museli kufrovat, tak nás došly další dvojce a já to nemám ráda. Já jsem na té trase ráda, když všem uteču, ti rychlí mi utečou dopředu, těm pomalejším uteču já nebo my a my jsme pak sami spolu na trase, nic nás jakoby zezadu netlačí, nemáme žádný stres, takže to je úplně pecka. Jo. Tady vidíte, jak tam pršelo, jak tam bylo hnusně.
No, když se to trošku upravilo, to počasí nebo umoudřilo, tak jsme s dalšíma dvojicema začali běhat za sebou podle GPSek a tak to jste měli vidět. 3 nebo 4 dvojice, jsme byli 4. 4 dvojice a běhali jsme zleva doprava asi další 3 kilometry. Prostě běháte zleva doprava, každému ukazovali hodinky něco jiného, takže my jsme tam cupitali, jednou jsme běželi za tu dvojici, pak zase oni běželi za náma, nám zase ukazovali něco hodinky a furt jsme tam stáli další hodina zase. Je to prostě prdeli. No, nakonec jsme se nějak vymotali, začali jsme stoupat a to je moje, já si přiznám, že když je stoupání, tak já si to užívám, takže já okamžitě zrychluju. Začali jsme do toho šlapat, všem jsme utekli zase opět a zase před sebou jsme měli světilka jiných běžců, které jsme začali dohánět. Takže jsme dohnali plno běžců a začali jsme stoupat na ledovec, to znamená, já takovou tu krátkou sukinku, v které běhám pořád, že? A najednou sníh, led, všichni na mě koukali, tam ti, co jsme předbíhali, co to mám jako na sobě, jestli jsem se jako nezbláznila, jestli jsem úplně v pořádku. Pak jsme začali stoupat po skalách, kde jsme se drželi takových jako nějakých řetízků. Ahoj kamarádi, tady máme Lindinku, ona vám něco poví. Já vám povím, že to je masakr. Podívejte se, kde lezeme. Je 4 hodiny ráno. Teď jsme se tam brudili v ledu. A teď lezeme toto. Jo. Takže toto už je fakt vrchol. Já se připadám jak horolezec. My jsme horolezci. A ne jako trénink běžet. Ještě, že jsou tak statečné. Ahoj. Takže jsme vlastně byli v tom nejhorší počasí s tím Marečkem na té skále. A když jsme vylezli nahoru, tak tam byla chata. O té jsme nevěděli. To bylo pro nás úplně překvapení, že tam budeme mít chatu, že jsme tam mohli v noci, byly nějaké 3 ráno, že tam můžeme, že se můžeme najíst, no prostě úplně štěstí největší. Jo? Takže pro nás tady ten závod, když jsme běželi dolů a zvládli jsme tento ledovec, tak jsme si říkali, že jsme zvládli to nejhorší z celého božího toho závodu. No, chyba lávky, jako myslet znamená, víte co. Když jsme doběhli na tu občerstvovačku další, tak jsme zase měli jeden úsek, ten byl takový, ani to nebudu nějak rozebírat, ten nebyl nějak zajímavý ničím, takže jsme tak nějak krosili. Až jsme došli na tu občerstvovačku, kde byla ta pizza ty Meroniky. To byl Belat, že? Belat. Jo, Belat. Takže tam jsme došli, tam jsme měli ty Meroniky. No a teta moje švýcarská řekla, no teď poběžíte kolem ledovce. Před náma to byla druhá noc. Opět a zase. Takže jsme se najedli, oblíkli jsme si bundy a zase jsme dělali nějaké video, aby jsme nás pozdravili všechny. Takže my vás s parťákem zdravíme. Marečku. Ahoj. A jdeme do druhé noci bez spánku, protože běžíme pro děti, abychom je mohli podporovat 250 kilometrů ve Švýcarsku. Já už ani mluvit neumím, jak jsem zmrzla. No a co vám budeme povídat? Máme už na hodinkách 145 kilometrů, oficiálně z trasy je pouhý 135, 10 máme jako bonus, poněvadž tady není značení závodu. Máme jenom GPSky, které ale vůbec nefungují, když není signál, takže prostě lítáte tam a zpátky. Úplný masakr. No ale zase na druhou stranu, podívejte se, kde se tady v noci pohybujeme. Jo, za chvíli se setmí, takže úplně masakr, včera to fakt bylo o život, ale zase na druhou stranu, kdyby to bylo jednoduché, dělal by to každý. Takže nám držte palce, to zvládneme, ať vybereme tu částku, kterou si tak moc přejeme a myslete na nás. Mějte se. A šli jsme dolů, zbíhali jsme nějaké takové kamínky a najednou jsme došli na kameny, které vypadaly absolutně jak z ledu. Já jsem to v životě neviděla, něco takového. A to byl před námi nejhorší úsek závodu. Přiznám se, že jsem ráda, že tady sedím, že vám o tom vůbec můžu vykládat, protože si myslím, že tady tenhle zážitek asi nevymažu nikdy z paměti, ani Mareček. Tohle se mi ještě na žádných závodech nestalo. No my jsme tak se stoupali dolů, skákali jsme tam po takových bílých kamenech,
máte ty čelovky, takže když se otočíte, tak čekáte nějaký čelovku za sebou, nikde nikdo, jak to mám ráda, samozřejmě, jak jsem říkala, tak v tu chvíli mi to moc příjemné nebylo, protože našemu Marečkovi začalo být strašně, ale strašně zlé. Začalo mu volat žaludek, začalo se mu chtít spát, tím, že jsme stoupali výš a výš, tak byl řídký vzduch, to tam prostě dýcháte úplně jinak, než třeba tady na Lise, to prostě se podobá psovi, který je v horku a dělá tak takhle dýcháte vy v těch výškách, prostě někdo s tím má problém větší, někdo menší. Takže my jsme šli s tím Marečkem a já říkám, Marečku nespí, Marečku zpívej mi, Marečku prosím tě mluv, je zlé, mi není dobře. A já úplně tady z toho, jako jsem byla celkem vystresovaná, protože samozřejmě vím, že když se člověkovi chce spát, když mu je zlé, tak s tím nenaděláte vůbec nic. Takže my jsme se snažili pořád spolu nějak komunikovat. Mareček neustále odskakoval odhodit nějaký ten půl litr, takže jsme pořád zastavovali i kvůli toho, že prostě musí ten žaludek nějakým způsobem dát něco ze sebe pryč. No a vyšplhali jsme nahoru na ten kopec, no a tam začaly naše úplně brutální problémy, protože naše GPS karta se prostě totálně zbláznila a my jsme tam asi 2 hodiny lítali zleva doprava, pořád jenom nahoru, 200 metrů, pak zase ty hodinky pípaly, že jdeme blbě, tak my zase nahoru, pak zase doleva, pak doprava. No, my jsme tam běhali dobré 2 hodiny, že to bylo. A to vlastně se nešlo ani dovolat nikomu. Jo, my jsme vůbec nevěděli, kde jsme, nikde žádná čelovka, ani vlevo, ani vpravo. Prostě stres jak hrom, protože Markovi bylo jako ne úplně dobře, bylo mu hůř a hůř. Takže on byl úplně vyšťavený, já jsem byla vystresovaná z toho, že se mu něco stane a teď prostě nezavoláte, nikomu nezavoláte, nemáte trikovač, ten prostě nefunguje, takže zase opět nikdo o nás nevěděl. A já jsem začala běhat dolů a říkala jsem si, to není možné, to prostě musím nějak tomu manželovi zavolat a nějak se s ním spojit, ať mi řekne, co máme dělat, já mu zkusím něco říct, ale co musíte říct, že to má jako prdeli, vy vůbec nevíte, kde jste a vidíte prostě jenom skály a vůbec nemáte tušení, jestli můžete doleva, doprava, prostě nic. A už se ani nevrátíte zpátky, protože jak jsme tam tak kroužili, tak jsme ani nevěděli, kde ta nějaká cestička je, to prostě lozíte po skalách, to nejsou cestičky vyšlapané. No takže já jsem pak nějak seběhla a nějakým přerušovaným hovorem jsme se spojili s těma našima samoťákama, takže manžel ten mi říká, okamžitě skončíte, okamžitě půjdete dolů, běžte někde dolů, my vás někde nabereme, prostě musíte dolů. Takže já jsem řekla, ne, v žádném případě já nemůžu skončit, my jdeme projekt, prostě já nemůžu skončit, my máme partnery, my máme děti, my musíme dojít za každou cenu. Takže ani v této chvíli se přiznám, ani jednou z nás nenapadlo, že bychom skončili. Sice nám nebylo dobře, bylo mi hrozně, ale nenapadlo mě ani tam, že bych skončila s Markem. No a nakonec jsme prostě asi po 2 hodinách toho lítání začali někde sestupovat a začali za náma světilka svítit. Napravo, na druhé straně té hory byli ostatní běžci. To znamená, že ti šli prostě dolů úplně jinou trasu, už jim bylo jedno, jestli jdou po značené trase, ale prostě chtěli se dostat dolů, takže ti šli jinama. Ale my, jelikož zase to bereme, že to musí být prostě tak, jak to má být, tak jsme tam prostě nějak kufrovali a byli jsme ale na dobré straně. Díky bohu, my jsme šli dobře, jo. Takže nakonec jsme nějakým způsobem došli do té naší další občerstvovačky, která byla Belvaldu, na 163. kilometru, ale můžu vám říct, že tam jsem byla vyšťavená, totálně vyšťavená jak citron. Chtělo se mi i brečet, dokonce vlastně na té hoře, přiznám, jsem i si pobrečela, protože já jsem byla tak bezradná s tím Marečkem, aby se mu něco nestalo, že prostě tohle bylo jediné, co mě likvidovalo. Kdybych spadla sama, no tak sletíte a dobré, ale pokud mu by se něco stalo a já bych měla přijít za jeho ženou a říct, že se mu něco stalo, tak já asi skočím za ním a nic takového řešit nehodlám. To já bych nepřežila. To prostě pro mě bylo psychicky tak vyčerpávající, že my jsme si tam, myslím, dokonce na 10 minut jakože tak lehli. Snažili jsme se chvíli dát do klidu, aby jsme jakoby mohli pokračovat, ale tady tento zážitek, říkám, to bylo nejhorší místo z celého božího závodu, už nikdy víc nic takového nechci zažít. No ale zvládli jsme to a opět jsme pokračovali s Marečkem dál do Monsteru. V Monsteru to byla taková pěkná trasa, na tady téhle trase Mareček zlomil hole při sestupu.
Jo, zase jsme šli tak pěkně nahoru, nebylo to nic hrozného, prostě jsou to kopce, hory, skály, ale nebylo tam nic zajímavého, že by tam bylo počasí špatné nebo nějaké prostě blesky. Vystoupali jsme nahoru, ale tam byl strašně nepříjemný seběh. A z toho seběhu vlastně, jak jsme běželi, on byl prudký, tak Marek spadnul a zlomil si svoje hole, které já mám tady, on má samozřejmě stejné, tak ty letěli horem a zlomil si hůlky, jo. Takže to bylo takové, o co jsme přišli během závodu. Doběhli jsme tam na další občerstvovačku, tam jsme si dali opět meruňky, které tam byly zase pro mě připravené, ale od mého supportu, Melon, ti nám to po cestě dokoupili. No a my jsme šli na další a to bylo za odměnu. Absolutně nejkrásnější úsek, vy? Nádherně těžký do kopce, ale pastva pro oči. Kde je, Marečku? Hej, tak to normálně mi vynahradilo 2 dny, které byly masakr. Top. Já letím za tetou. No, za odměnu po tom všem, co jsme prožili na nejkrásnější úsek tohoto celého závodu, kdy jsme stoupali sice vysoko, ale bylo to tak nádherné nahoře, prostě když jsme vyšli nahoru, tak tam byly všude kravičky, všude prostě jste viděli jezera a to bylo normálně andělský pohled, jo? Já jsem za svůj život nic krásného na žádném závodě neviděla. Jako to je něco neskutečně nádherného. Dívejte se, tady máme dokonce sníh. Jo, už to bude. Je to krása. Ale nebyla sranda se tu vyšplhat, to vám řeknu. Takže to bylo opravdu, jak jsme tam vylezli, tak prostě já tam dokonce svoje rodiče posílám, že tohle musí vidět, protože tam se dá vyjet autem. Už jsou, taťka není nějaký turista, takže tam se jede nahoru a tam se to tak krásně dá projít, úplně prostě něco neskutečně nádherného. Takže tam každému doporučuji, ať si zajdete podívat. No, když jsme tam dojeli, tak tam zase jsme si dali jídlo, zase jsme se převlekli. Já říkám, takový ten standard. Tady máme vždycky tu voňavku, doplnit, namasírovat zadek a support nám dá pusu a fičíme dolů. Jenomže tady nás čekal 29-kilometrový seběh. 29 kilometrů dolů. To prostě jako 29 kilometrů. To je masakr. Jako, já tak jako 20 pohoda. Ale 29, kdy ty nohy jedou takhle pořád, tak ty kolena, jako já sice s tím nemám problém, ale jako bolí to, potom už to cítíte, že to je přetížené a jako je to masakr. Takže tam, jelikož se začalo stmívat, tak já jsem říkala, Marečku, my musíme teďka narvat co nejvíce, jako dokud vidíme, protože potom, jak se setmí, tak člověk v tom seběhu zpomalí, že? Takže my jsme s Marečkem opravdu zarvali a začali jsme tam zase předbíhat všechny ty dvojice mužů, lítali jsme kolem nich. No, seběhli jsme pak do nějakého města, no a teď jsme doběhli na cestu a teda zjistili jsme, že vlastně když běžíte rovně po té cestě, tak vlastně pořád jakoby kopírujete tu trasu, kterou máte v té GPSce, no a my takový lidi prostě, že dělají všechno poctivě a já se přiznám, mě by to asi ani netěšilo, kdyby jsme třeba vyhráli nebo něco udělali jinak. Tak jsme chodili pořád podle té GPSky, takže tam jsme šli nahoru, takhle jsme to celé obešli a pak jsme zase vyběhli na té cestě. No a jenom, že ty, co jsme všechny předběhli, najednou byli před náma, že? Oni to byli po té cestě. Takže to jako mi přijde úplně jako nefér, jo? Já takové věci ještě chlapi, tak když jdu na závod a vím, že když tam nekufruju, není to o tom, že netrefím na tu, ale jenom si to zkrátím, tak mi to přišlo takové jako smutné, ale jestli jsme 15, 14, mi to fakt bylo úplně jedno. Jo, tak jenom ať víte, co se na takových závodech děje. Takže my jsme běželi, doběhli jsme s Marečkem na vlastně poslední občerstvovačku a to bylo v Geishof na 228 kilometrů. V tu chvíli už my jsme měli nějaký 21 kilometrů k tomu, takže už skoro 250 tam bylo. Byli jsme ubytovaní, měli jsme support na takové zachranáři, tam ten vrtulník, zachranáři tam měli sídlo, takže tam nás ubytovali, takže jsme si dělali fotku u vrtulníku, nevím, jestli tam taková fotka byla někde. Měli jsme tam zase nějaké jídlo, tam skoro žádné jídlo ale nebylo, tam to byla rýže.
rýže. V kelímku rýže, nic jiného, ani čaj, ani káva, nic. Po 250 kilometrech, co já jsem měla za sebou, nebylo vůbec nic na té občerstvovace, fakt jenom rýže. No a Mareček se tam chtěl natáhnout a lehnout si. Já se přiznám, že tady v tom my máme trošku rozdíl, protože já když si lehnu během závodu, tak potom vím, že když stanu, tak budu zvracet a není mi dobře. Já to tělo začne regenerovat a prostě, když ho zase vyruším a najednou zase chci jít, tak mi to dělá strašně zle. Takže Mareček si na nějakých 40 minut lehnul, já jsem se snažila jakože si lehnout, pořád si ze mě dělali sapoťaci srandu, spí, musí spát a já jako, to nejde, tak jsem tak furt čuchořila. Počkala jsem, až se Mareček vyspal, no a vyšli jsme, že já jsem se vždycky podívala na hodinky, na kterém jsem kilometru, protože celý boží závod se snažili Italové nás taková dvojice mixů jakoby dohánět. A my díky tomu, že vždycky tam jsme stali 40 minut byly bouřky, tam jsme stali 10 minut byly trikovačky, tak oni nás vždycky došli a my jsme vždycky museli zabrat, aby jsme zase uběhli, aby jsme zase měli ten náskok, takže jsme se tak celý vlastně ten závod honili a to taky vám jako nepřidá takové zrychlení a to. No a my jsme vyšli, já jsem se podívala, že máme, já nevím, 250 kilometrů a věděla jsem, že máme do cíle nějakých 22, bylo, že? 22 jsme měli do cíle. Takže jsme si to tak nějak rozvrhli, no jenomže stalo se přesně to, na co já trpím. Já tím, že jsme měli tak dlouhou pauzu, tak jsem šla a tentokrát zlobil můj žaludek. Takže já jsem šla a jenom Marečku a bylo to, že? Takže takhle jsem jako vyšla a zavolal mi manžel a říká, doběhla ta italská dvojice a teďka zrovna vyšli. Já jsem se podívala na ty hodinky a říkám, no, tak máme 7 kilometrů, do kopce už jakoby náskok a říkám, to nás nemůžu dohnat, to je v klidu, to je pohoda, to prostě nemůžu, jo, to 7 kilometrů, to ta paní, která jako šla, já jsem věděla samozřejmě její tempo, věděla jsem, já jsem ji jakoby tak skenovala jsem si ji, když jsme tak sem tam honili, říkám, to nemůže dát, prostě říkám, Marku, to nejde, ona by musela prostě běžet tempem, já nevím, 4. No jenomže samozřejmě vždycky je ta nervozita, že nevíte, neznáte, třeba si nechávají úplně, já nevím, mega síly a vystřelí po 250, já nevím, jo. Takže my jsme jakoby začali zrychlovat. Já jsem zapomněla na to, že mi je zle. Zabrala jsem poslední síly a říkala jsem si 22 kilometrů, nebo 22, už nám zbývá jenom 15, říkám, to prostě nějak dotlačíme do cíle, ale nechci tam vypadat zničeně. Já to nemám ráda, jak tam přijde někdo a je úplně vyřízený. Já běhám, protože mě to baví, protože tím pomáhám a já nechci prostě vypadat, že umřu v tom cíli. Takže my jsme tak jako zrychlili, já jsem pořád tak nějak byla ve spojení s mužem, který mi říkal, to už nás viděl i díky tomu trikovači, nás začali vídat, jo, už se nám vyměnili nám trikovač, to jsem tam zapomněla vsunout, tak nás viděli, takže říkal, kde asi jsou, kde jsme asi my. A my jsme furt jakoby běželi s Markem do těch kopců, jsme tak jako velmi svížně šli, nebo v rovině jsme všechny běželi, no a začali jsme klesat. A když jsme klesali, tak proti nám běžel závod, který z toho Grindelwaldu vybíhal, to byla nějaká, nevím, 50 kilometrová, 20 a i 50, tam byly 2 trasy. Oni je jakoby vypustili a oni běželi naproti nám nahoru a my jsme měli posledních, já nevím, 10 kilometrů dolů. A tohle, když jsme běželi dolů, tak ti lidé věděli všichni, že my běžíme z 250. A oni stáli a go a plácali si s náma. A když takhle nás pozbuzovali, tak my jsme tak valili dolů, že prostě i když jsme měli 260 km v nohách, tak já jsem dolů měla tempo po 3 minuty, jenom chvíli jsem to prostě úplně pustila, protože se během, jako moje doména byla kdysi, teď už jsem starší, tak si dávám na to strašný pozor, ať se nerozsekám, ať mi to potom trénink nepokazí a závody nepokazí, takže tam jsme to s Markem pustili, ještě jsme se s jednou dvojici mužskou honili, takže to jsme to tam vzali ping. A pak jsem říkal, a dost? Říkám, Marku, my máme poslední 5 kilometrů před sebou, říkám, my se tady rozbijeme a zničíme si závod, říkám, co blbneme. Takže jsme se hodili do klidu, jo, nějak jsme tak, myslím si, že krásně doběhli, no a dobíhali jsme do Grindelwaldu v tempu v čase 71 hodin, 13 minut, 11 minut. Und immer dann, wenn der DJ Dance spielt,
Please to the R6 team and down there, ladies and gentlemen, please welcome another team. E250 mission, Team Basic Bolovani. Whoa! What a race! What a story! And what a couple! Myslím si, že bychom byli určitě tak 7-8 hodin rychlejší, kdyby všechno bylo tak, jak mělo být. My jsme tam nekufrovali těch 21 km navíc, neměli jsme tam ty bouřky, prostě nezastavovali nás, tak si myslím, že bychom byli daleko rychlejší, ale já se fakt přiznám, že mi bylo úplně jedno rychlost, pro nás bylo to nejpodstatnější dojít do cíle. A samozřejmě, když běžíte do toho cíle a víte, že to tělo to zvládlo takovou zátěž prostě bez jakéhokoliv problému většího a teď si uvědomíte, co všechno dokážete, tak tam se rvou do očí slzy, prostě neskutečný pocit štěstí, no prostě to se nedá popsat, to se prostě nedá popsat, myslím si, že kdybych vám měla počít na chvíli své tělo, tak pochopíte, proč vlastně běhám. No a doběhnete a teďka prostě uvažujete, koho obejmete jako prvního, ať někoho neurazíte, takže samozřejmě skočíte na manžela, skočíte na tu Ivetku, na tu tetu, teďka ještě nás do toho v tom cíli ten moderátor, takže ten byl nadšený z mých nechtů, protože já když jdu na takový závod, tak já si nechám jejich jakoby ten závod vytetovat, nechat udělat na tom, na nechty, takže když jedu scénik, tak tam mám scénik, jo, jejich takovou kozu, oni mají takovou kozu, když jedu na Dinarides, tak nechám zase Dinarides udělat nechty, no a teď jsem měla samozřejmě Eiger Ultra Trail na nechtíkách, tak ten prostě úplně moderátor hotový a já jsem úplně zapomněla na to, že bych mu řekla, že mám tetování tady Eiger, po nehedě nic, ale tady jako tetování Eiger, to je síla. Takže to tam bylo úplně luxusní, no a pro mě úplně třešnička na dortu byla, když jsem si uvědomila, že to pomalé, to, co nás pořád zpomalovalo, mělo svůj největší důvod, protože já jsem tam potkala osobně Kiliana Jorneta. Člověka neskutečně skromného, je to určitě ho každý tady zná, je to prostě španělský běžec, úplná špička, světová špička. A já jsem měla možnost se s ním vyfotit, manžel se s ním vyfotil, prostě dal mi poklonu, že jsem běžela 250 kilometrů. Bylo to se nedá popsat, prostě to takový zážitek s takovým člověkem, když vidíte, kdo to je a jak je skromný prostě, tak to je pro mě úplně něco neskutečného. Takže proto jsme měli přiběhnout tak později, protože kdybychom přišli ve 3 ráno, ve 2 ráno, tak proti nám neběží žádní běžci a žádného Kiliana já nikdy nepotkám. Takže tady to mělo svůj důvod a já jsem za to strašně šťastná. Nicméně jsem zapomněla říct, teda já se nechci chlubit, možná proto jsem to ani neřekla, ale tady mi to jako řekli, že to mám říct. My jsme na tom závodě skončili druzí v mixu, to znamená, že jsme se umístili na 2. místě a byli jsme 15 celkově ze všech dvojic. Takže si myslím, že na to, jak jsme měli ty těžké, tak to dopadlo dobře. Jo, tak. Italové doběhli až 3 hodiny po nás, nebo ještě víc. My jsme jim utekli 3 hodiny, takže my, jak jsme valili, tak bylo zbytečné, ale tak zase jsme byli dříve u rodin a já jsem mohla třeba jako rychle zavolat tady paní Peťulce, že jsem v pořádku, že jsem doběhla, protože já doběhnu. Samozřejmě teďka se vám honí v té hlavě, že musíte všem zavolat, mamce, taťkovi, prostě těm lidem, kterým máte rádi, nechcete na někoho zapomenout, jo. Tam je strašně plno emocí v tom těle, v té mozkové části, to tam tak lítá, jo. Takže to je masakr. A samozřejmě asi hodně lidí zajímá i na co myslím, když jdu na ten závod. Jo, to se taky každý ptá, takže já se přiznám, já tam pořád myslím na to, že dojdu, že to je pohoda, když mám třeba 10 km z té trasy, tak si dělám srandu z toho, že už mám jenom 240 před sebou, když ujdu 50, tak už jenom 200, Marečku, už jenom 200. Jako my máme fakt z toho celou dobu srandu a pro mě je priorita dojít do toho cíle za ty partnery, pro ty děti, prostě pro sebe a zase někde se posunout, abych pak mohla tu trasu třeba zase natáhnout, že? Protože už zase něco plánuju v té hlavě a to bude delší. Takže teďka vám dám asi prostor, abyste se ptali na něco vy. Tady je Honzíček se... Lidi, Kilian Jornet Budrada.
mistr světa v skirunningu, v skialpinismu, vítěz tohoto Eiger trailu. Super, že máš takovou fotku, ale já jsem to ještě tak se nad ní se zamýšlel při tom, jak jsem tě snímal, dělal ten filmik, tak jsem si říkal, s čím zase ty přijdeš. Ona má pořád málo. Ona nejprve, já jsem si říkal, tak vrchol je asi nějaká ta bezkytka, bez mítka nebo nějaký ten trailing, ale ona začala potom na Istrii, to je 100 mil, a něco ve Švýcarsku na Scéniku, ale teďka 250 km na Eigeru. Ten seriál UTMB, tam se běžně dělá 300 a více kilometrů. Řekni mi, že ty na to myslíš? Honzíčku, za prvé ti chci strašně moc poděkovat za ten film, který se nám vytvořil. Jako moc děkuju. Já bych se k tomu samozřejmě pak všemu dostala, jo? Ale já se přiznám, já vždycky něco v té hlavě vyplodím a ta myšlenka vyletí ven a já vím, že se to stane. A když jsem dobíhala, tak jsem si říkala, kruci, 271 km, to stačilo 29 a bylo by tam 300. No takže samozřejmě je vám jasné, že další nějaké mega dílo moje plánuju 300. Jo, je to tam, ale nebudu říkat zatím, co to je, protože ono si to připravuje a nechci, aby všichni věděli. Ale bude to kolem 300 kilometrů, které chci pokořit. Takže věřím, že zdravíčku bude sloužit a prostě se mi to splní a my tady tímhle projektem zase budeme pomáhat a pojedeme bomby, no. Takže takhle. Můžete se ptat další, tam je mikrofon, takže kdo se chce na něco zeptat, tak může. Co je teda horší, ty kilometry dálkové nebo výškové, ten pohyb na 2000 metrů, nebo vůbec hlava? Já se přiznám, že pro mě není problém ani rovina, ani ty výškové metry, ty mi asi nevadí, já to fakt mám ráda, ty kopce. Jako samozřejmě já nepoběžím, já to mám nastavené tak, že prostě si to tělo poslouchám, naprosto přesně vím, co chce, takže když cítím, že už je to nad hranou, tak okamžitě zpomalím a jdu tak, ať mi je příjemně, prostě zpomalím, nemusím všude valit bomby, že? Takže tam nemám s tím problém. Já mám problém strašně, hodně se přiznám, s výškovými, jako nad mořskou výškou, protože jsem astmatik. Jo. Já vlastně jsem jako dítě chtěla vždycky sportovku dělat, chtěla jsem běhat, chtěla jsem dělat veškerý sport, ale kvůli svému astmatu jsem nesměla, takže já jsem začala 9 let zpátky, nebo 10. Takže to je takové čerstvé, to astma jsem nějak rozběhala. Nicméně, když se objevím někde na 2000, tak prostě mi to nedělá dobře, musím se tam s tím nějak porvat a jde to asi hlava tam nahoře. A jinak mi nevadí vůbec nic. Já si myslím, že já mám tak silnou hlavu díky tomu svému tréninku, myslím si, že můžu říct, že prostě když jsem měla minule projekt 7 hodin na páse tady v obchodním centru Frida, mi to prostě nevadí. Já tam něco hodím do té hlavy, mi tam jede něco, že to je pro dobrou věc a mi je všechno jedno. Jo, pro mě je nejhorší běžet krátkou trať. Jo, jako závod, trénink nemyslím, ale když běžím něco krátkého, tak já mám problém s tím, že to prostě musím tlačit na sílu a to tělo trpí. To já nemám ráda, takže proto to neběhám, proto běhám ty dlouhé. Jo, není zač. Baronko, musíš se ptat ty. Já bych chtěl teda zeptat na tu povinnou výbavu, co musí závodníci mít při sobě. Takže tady tahle povinná výbava se přiznám, že byla jako trošičku větší, než je běžné, jo, protože když běžím třeba Istrii, to je nějakých 170 km, tak je ta výbava trošku jiná, tady to bylo těžší, tam jsem musela mít peřovou bundu, nepromokavou bundu, nepromokavé kalhoty, tady je máme na sobě, tady vlastně jsem ukázala ty pajduláky, takhle jsem běžela v noci, jo, měla jsem, jak byla ta bouřka, já jsem měla takové tričko, jo, s dlouhým rukávem, měla jsem tady tu bundu na sobě, tady ty legíny jsem měla a když začalo v tom tunelu, jak jsme tam seděli, jak jste to viděli, tak nám byla zima, takže jsem vytahovala povinnou výbavu, natáhla jsem na sebe ty kalhoty a v těch kalhotech jsem pak migala už na ten vrchol toho ledovce. Jo, čepice, rukavice, troje čelovky, kelímek tam musíte mít samozřejmě powerbanku, musíte mít kablíky, musíte mít 1,5 litru pití, to znamená 1,5 kilo vody, nějaká ta taková ta
taštička, kde musíte mít obvaz, folii, musíte tam mít ty náplasti. Já si beru i svůj malinký parfém s sebou, abych byla voňavá. Musíte tam mít krém 50+, potom tam musí být jasně dané kilojouly, tam je to vždycky, že tam prostě kolik toho musí být, takže já jedu na gumítky, jedu na tady ty přesní dávky. No a takhle si to balím. Jo, takhle si to balím, třeba tady to je tričko s dlouhým rukávem, můžete nechat kolovat, ať vidíte, jak to vypadá. Tady toto je peřová bunda, takhle zmačknutá, jo. To mám ještě z toho závodu, to takhle vypadá, já jsem to měla tenkrát zmačknuté, bylo mi líto to, jakoby to sáčku, takže jsem si to nechala takhle zmačknuté na další závod, protože to je čisté, není to použité, klidně můžete nechat kolovat. Jo, byla tam tentokrát i výbava do spacího pytle, normálně jsme museli mít do spacáku takovou vložku, kdybychom si chtěli lehnout do jejich spacáku, ať jim nešpiníme jejich, takže jsme museli mít vložku, dlouhý rukáv, co tam ještě bylo. Jo, oni mi nechtěli věřit, když viděli, jak já to mám složené, tak mi nechtěli věřit, že tam všechno mám na té kontrole, když jsem šla na registraci a my jsme to s Marečkem museli všecko ukázat, že to tak je. Přiznám se, že já jsem si vždycky všechno balila do těch sáčků IKEA. Ať vám ukážu. Tady tyhle sáčky IKEA, to je prostě zase sáček, kdy vy vycucnete vzduch, vy si to tam zmáčknete, to věci, no a cik. Samozřejmě oni se časem uvolní, takže ten vzduch se tam dostane. Není to tak efektivní. A Mareček tentokrát měl tady toto sebou, já už to mám taky. Je to přímo takový stroj, kterým ten vzduch vysajete. Mám tady sáčky, mám tady nějaké oblečení. Kdo si to zkusit chce, tak samozřejmě si to může přijít zkusit, ať víte, jaké to je, jak se to dělá. Jo? Že můžeme tady určitě nějaký jeden produkt, si potom ukážeme, jak se to dělá, nebo dva, ať si to můžete osahat. Je to super věc, pokud běháte závody, strašně vám to pomůže. Já bych to neměla ani říkat, protože pak budete mít všichni takhle namakanou výbavu a to je jako jdu proti sobě, ale samozřejmě co bych pro vás neudělala, jo? Takže tady to můžete nechat kolovat. Co bych řekla? Dále, tady máme, to má náš support, tady taková pistole, jo? Je to masážní pistole, já ji zapnu, počkejte. Tak jo, tady dívejte se. Jo, prostě vemete a jedete v rychlosti, přiběhnete na tu občerstvovačku, cik, není moc času, tak tu prdel tady to je vždycky stažené, takže to rozmasíruje, máme tam různé nadstavce, zase vám to nechám kolovat, ať víte, co to je. Takže to máme další věc, kterou já tam sebou mám. Mám tady takový kulomaz, chlapi, znáte? Znáte? Je to úplně luxusní věc, jako opět a zase nechám kolovat, vypadá to strašně srandovně, ale je to věc, když máte třísla dobřené, celé to tu napřete a to je mastička, která fakt zachrání všecko. Od té doby nemám takové problémy, jako jsem mývala, jo, takže bez puchýřů 270 km, to je pohoda, jo, takže vám to tam dávám. No, co bych tady ještě ukázala? Gumítky máte na stole, to je moje strava, jo? To je moje závodní strava, tady ty gumítky, takže doufám, že tam nebude nic v těch mističkách, jak skončíme, takže si dejte. Co bych tady ukázala? Můžete nechat kolovat i tady ten kusík, ať vidíte, jak vypadá prostě moje supportská výbava, když přibíhám, všechno vám ukážu, nemám s tím vůbec problém. No a ptejte se dál. Já bych se chtěla zeptat, kolik tak času strávíte na to občerstvovačce, když tam přiběhnete, tak už běhnete? Je to strašně specifické. Je to o tom, jak jsme mokří, protože třeba když jdu Beskidskou sedmičku, když běžím Beskidskou sedmičku, já jsem na občerstvovačce 2-3 minuty bych byla a valím dál. Pokud je mokro, tak já se ani nepřevlíkám, prostě to nemá vůbec smysl. Ale tady to bylo úplně něco jiného, protože my jsme museli být v nějakém komfortu pořád, když víme, že máme před sebou opravdu
my jsme měli 73 hodin, nevěděli jsme, jak dlouho půjdeme samozřejmě, jo? Takže na některé jsme byli 5 minut, na té první třeba tam jsme se vůbec nezdržovali, na té další už jsme třeba seděli 10-15 minut, na té poslední jsme byli, jak byl ten vrtulník, jak jsem to říkala, ten Gatehouse, tam jsme byli nějakých 40 minut, protože Marek si tam usnul, pospal si tam chvíličku, jo? Takže tam jsme byli déle, ale já si myslím, že tak průměr to bylo 15 minut. 15 ani ne, někde, jo. Někde mi ošetřovali kuchyře, takže tam jsme zase byli toho, že vám to, jo, sprchu jsme si někde dávali, fakt těch 15 minut to byl takový, jako by si myslím si průměr, kde jsme byli, jo, jako nejnutnější věci. Sprchu jsme si na jedné dávali, na jedné mi dělali kuchyře, tak to vám, než vám to očistí, než vám to osuší fénem, než vám to přilepí, tak to je 15 minut, jo, a fičeli jsme vždycky dál, jo, takže to bylo asi nejdelší, no, jako ta 40-minutová. Jestli můžu ještě, kolik bylo účastníků a jestli teda, kolik bylo teda to startovné? Účastníků, no bylo to vyprodané, já se přiznám, jak vždycky bylo 200 účastníků bylo, no a startovné bylo na moje průměry teda, co jsem tam viděla a na to, že jsme vyhráli my jsme teda vyhráli druhé místo v kategorii normálně oficiální dvojice a dokonce nám nedali ani medaily, což mě teda strašně zamrzelo. A toto je startovné stalo 12,5 tisíce jednoho. Jeden člověk, kde máte cestu, kde máte ubytování, jsem měla díky bohu u tety, takže to já mám jakoby v tomhle výhodu, ale prostě 12,5 tisíce jedné. Jo, když to porovnám se Scénikem nebo z Istrii, tam je to kolem 4 až 5 tisíc, jo, tady 12,5 a špagety s rajskou mačku vidím doteď. Děkuju. Není zač. Lindě, se chci zeptat, jaké suplementy jsi brala před během a po? Takže já tady beru vždycky, dostávám suplementy od mého bráchy, kterému patří nejlevnější protein.cz. Samozřejmě tyto stránky já mám, takže když bude, nebo brácha, takže když někdo něco bude chtít, tak mi dejte vědět, určitě vám poradíme a určitě vám uděláme nějakou slevu. No a já celý boží závod beru BCAčka, přímo tady tyhle beru, jo, tady nechám kolovat, ty jsou moje topky, jo, beru si vždycky před závodem a hlídám si během závodu, nebudu říkat úplně přesně, zase nemusím úplně všechno prozradit, takže prostě během závodu jím tyhle BCAčka, mám samozřejmě magnesko, které si dávkuju během toho, a měli jsme elektrolyty, jo, ale to jsme měli z jiné značky, měla jako co 2 hodiny jsme si dávali, neměla jsem ani jednu křeč, ani jednu a přiznám se, že když jsem doběhla do cíle, tak mě nebolely nohy, já jsem nevěděla ty nohy, nevěděli, že něco jdou, nebudu mluvit o puchýřech, to mi tepalo ještě 3 dny. Ale nohy, co se týče toho, jestli jako něco běželi nebo neběželi, kdyby se mi řekli druhý den běžíš pajdu, tak si normálně odbouchnu. A tady to jsou prostě ty BCAčka, které já na ně nedám dopustit. Samozřejmě máme protein, na kolena kolagen, k tomu chodím preventivně jednou za 3/4 roku na nějakou injekci do kolen, ale to je jenom prevence, takže tu jsem si nechala dát, jednu jsem si nechala rozdělit do obou kolen 14 dní před tím závodem. Takže toto a samozřejmě vitaminy, tady tyhle, jako každý den takovéhle vitaminy beru, jo, ten Next Gen, můžete zase si klidně pinknout. A nožičky mažu tady těmi krémy. Nevím, kdo je zná, Slaviton, je to chladící, úplně luxusní krém. Tady ten je hřejivý, takže když víte, že jdete v noci, v zimě, nebo prostě my, když jsme šli na ten ledovec a byla tma, vlastně zima, sněžilo, na tom mají sněžilo, pozor. Tak si dáváme tady tu, takže to je úplně super. A když vás bolí nahoru ty kolena, tak na to mám tady to, jo. Takže to jsou 3 masti, které jsou po každé v té naší krabičce, kterou má ten support u sebe, jo. Takže to je další. A co bych tady ještě ukázala? Co bych vám ještě ukázala? No, ptejte se. Děkuju. Já jsem se chtěla zeptat, když se registrujete na tady ten závod, musíte se prokázat nějakýma závodama předtím, nebo tam může jít kdokoliv? Kdokoliv asi ne, ale je tam nějaká jakoby... Tak, tady na tenhle závod se přiznám, že podmínka byla. Normálně na Istrii, na Scénik, nebo na takové ty zahraniční závody, co se týče 100 km a víš, že nevím, ta Istrie má 170, má tam nějakých 6 000 převýšení, tak tam nemusíme mít nic.
Tady na to je podmínka, že tam jsme museli mít prostě odběhnuté v zahraničí, já nevím, víc jak 100 kilometrů závod. V posledních 2 letech, já se přiznám, já toho mám naběháno tolik, že já jsem to neřešila, protože já jsem prošla hnedka. A to je asi tak všechno, ale já věřím, že ani jako na 250 km závod by asi nešel někdo, kdo nemá natrénované. Tam to šlo vidět už od toho startu, když my jsme vyšli a já to porovnám s Jistry, porovnám to s Beskidskou sedmičku, se Scenikem. Když začne takový závod, tak ti lidi letí normálně, jak kdyby běželi 10 km závod, tempo 4 a valí ty bomby. A tady šlo vidět taková ta ukázněnost a takový ten respekt z toho závodu. Tam jako nikdo neběžel rychle. My jsme těch prvních 10 km pořád běželi, prostě těch 200 účastníků běželo pořád společně. Takže tam si myslím, že měl každý fakt z toho respekt a já děkuji svému tělu, že to tak jako bravurně zvládlo, si myslím. Jo, není zač. Já jsem se chtěl zeptat na gely, že naposledy, co jsem běžel bez Kisku, tak víceméně jenom na gelech a na salamu jsem běžel. To všechno jsem přál, tak mě zajímalo, jak tam pod jaké značky nastavím. Já se přiznám, já gely mám u sebe, ale jako moc je nemusím. Já mám třeba ten Hammer, ten mi seděl, ale já jedu opravdu na našich přesnídávkách, které zase mají takovéhle fajné balení, nebo tady ty naše mlíčka, pikniky bez éček, jo. Tady to jsou věci, které mě nakopnou a není mi z toho zlé. Já kdybych si dala 2-3 gely, tak můj žaludek odpadne. Jo, takže já když můžu, tak mám tady tenhle, jo, ten můžu ti ukázat, jo, anebo ten Hammer, jo, klidně ti ho daruju, můžeš si ho vyzkoušet po tom tréninku. A mám ho tak spíš jenom pro pocit. Já tam v tom baťušku mám strašně hodně věcí. Já se přiznám, já jsem takový blázen, že já nosím věci i pro jiné běžce, kdyby se někomu něco stalo. Už se mi to vyplatilo, na Sceniku jsem darovala svoji čelovku kluči, nebo darovala, půjčila prostě čelovku, když tam někde ve tmě mi jeho vypla, tak já jsem mu půjčila svoji, protože jsem věděla, že mám další prostě 2, jo, oni jsou tam byly povinně 2, já nosím 3 a ještě paterky, takže já nosím i tak tu stravu, prostě mám tam takové ty magneska, ty ampule, tady toto, já to sama neberu, ale nikdy nevíte, kdo z nějakého, prostě ti lidé, kdo to bude potřebovat, takže já to tam vždycky hodím. Jinak, abyste věděli, můj baťůžek, který jsem měla povinnou výbavu, vážil 5,5 až 6 kg. My jsme si ho zvážili, než jsme běželi s Marečkem, my jsme vybíhali. Baťoch má 5,5 kg, to máte celou boží dobu na zádech těch 5,5 kg. Jo? Takže doteďka cítím tady toto, jak mám takové jako mrtvé, jo? Jako nebolí to, ale prostě je to pořád takové, že kdyby mě tam píchlo něco, tak to asi necítím. Takže 5,5 kg mám, tak, můžete další. Já bych si chtěl ještě zeptat k tomu supporterskému týmu. Jsi říkala, že jste měli poslední 3 hodiny na to se dostat k ním. Tam byly nějaký časový okna, jako vymezený čas, kdy tam můžou být? Ne, tam to bylo o tom, že on tam jela lanovka. A tam, kdyby oni, jakoby, tam by manžel potom musel, vyjela by lanovkou, ale zpátky by musel pěšky. A už by to potom bylo zase časově náročné, aby oni překročili přes ty hory na tu další. Takže tam to bylo z toho důvodu, že tam je lanovka. Jo? Kdyby to bylo později, tak my je nestihneme. Jinak ne, my jsme... Ale časové brány jsou na každém závodě, tak jak Beskidská, jo? Ale tam my to asi upřímně neřešíme, protože my jsme vždycky jako hodně popředu, jako je takové... Já ani nevím, jak ty časové brány jsou, já jsem to nikdy neřešila. Jo? Mě by zajímala ta regenerace, jak to vypadá po tom závodu, jako jak se regenerovat a jak dlouho. No, tak teďka moje regenerace byla velmi zajímavá. Jako přijeli jsme ze závodu, jako tam z toho Grindelwaldu jsme jeli k tetě. Tam jsme přijeli, že si jednu noc pospíme a že jako druhý den hned ráno jedeme domů za svou rodinou, dětmi a tak dále. Takže my jsme přijeli z Grindelwaldu, já nevím, kolik bylo, 3 hodiny odpoledne, já s naším binec, takže já jsem si vytáhla veškeré ty svoje
věci, co jsem měla, co měl ten support. Začala jsem si to na cestě před tou tetou, tam bylo takové krásné parkovací místo, tak já jsem si to na to položila, až potom manžel si ze mě dělal srandu, že jsem to dala na invalidy, já jsem to fakt rozložila na invalidech, jo. Takže jsem si všecko začala třídit, pěkně jsem si to pouklízela, mám drogerii u drogerie, bonbonky u bonbonku, kufru čisté věci, špinavé v pytli. No, šli jsme spát, to se přiznám, první noc nespím vůbec, ty nohy tak tepaly, ty nechty, jako to prostě spadnou ty endorfiny a teď si uvědomíte, jak ty nohy bolí, jako jak bolí, toto nebolelo. Takže ta první noc to byla katastrofa, pak jsme jeli ze Švýcarska domů, no a já už jsem v pondělí 6 hodin byla v práci. Takže tak nějak byla moje regenerace, asi tak nějak, jo. Nespala jsem 5 dní dohromady, protože 4. den, kdy už jsem si myslela, tak už se vyspím, tak když jsem vlezla do lůžka, tak jsem se do toho odporného puchýře bouchla tak, že mi zase tepal celou noc, takže 5. noc bez spánku. No a regenerace, jako teď jsem toho moc nenadělala, jsem tam se jdu někde proběhnout, včera jsem byla Javorový Vrch, tam takové kolečko si udělat, jestli se odvážím na Beskidskou, nebo jestli se mám na to vykašlat, takže já tak pracovně regeneruju teďka, pracovně, jo. Když ty si říkala, že jsi nějak speciálně netrénovala tady na tenhle závod, ale že jsi v pohybu aktivní celý rok, tak mě by zajímalo, co to znamená. Co třeba děláš každý týden, jak vypadá tvůj trénink? No, tak můj trénink je fakt specifický. Já jsem taková specifická osoba, bych řekla úplně. Protože já prostě pořád běhám z jedné práce do druhé. On si někdo myslí, že já nechodím do práce, tak to není vůbec pravda. Já chodím do 2 prací. A prostě abych to tam nějak napasovala, tak právě jsem běhala do té Fridy, nebo jezdím na kole, jo, to tam zase na tom pásu, jo, ten pás pro mě je strašně důležitý a na to nedám dopustit, prostě pro mě pás úplně to, protože není to, nevím, 3 roky, když jsem si vyběhla tak po rovině a srazilo mi auto, takže já od té doby na tu hlavní cestu moc nechci, takže fakt co můžu a chci trénovat, tak když je škaredě a nechce se mi ven, tak prostě šupnu pás a jedu bomby. Mám dokonce i trenažer na cyklo, jako, takže mám i tady toto a valím doma na kole. No cvičím pořád. A běhám pořád tak nějak, ale tam jsem neběhala nějaké velké trasy. To prostě tady Godula, Roupička, taky ten okruh, to má 18 km, si odpinknu. Co se stihne, tak se stihne. To je jako pořád to tvrdím a stojím si za tím, že takový závod je o hlavě. Jak nebude mít člověk silnou hlavu, tak prostě se rozbečí tam na tom ledovci a snese vás dolů vrtulník. Jo, to prostě konec. No. Já bych se teda rád zeptal, co tak zhruba jíte, nebo co jíte před závodem, co těsně před závodem, během závodu? Já se budu snažit na to úplně luxusně odpovědět. Já jsem strašné prasátko v tom. Já nemám žádnou speciální stravu. Já pořád říkám, že tělo mi řekne, co chce. Takže já, když budu mít chuť na smažák, tak si to dám i před závodem, i v závodu. Když budu mít chuť na, já nevím, gumítky, tak no ty gumítky. Jako gumítky, to je pro mě základ na závodě, to bez toho nejedu. Jako gumítci, proto jsem je dala na ten stůl. To je během závodu, já vám na tom odběhnu celou, nebo na tom odběhnu celou Beskidskou sedmičku, nemusím mít nic jiného. A nemám žádné speciální před, po, nebo během a po. Jako po si dávám regenerační takovou ten protein, co je po regeneraci recover, to je tak jediné, co asi jako dodržuju, ale po takovém závodě to tělo stejně 14 dní říká, co chce, takže já jdu do práce a já si připadám, že mám těhotenské chutě. Jednou chvíli mám chuť na okurek, pak mám chuť na slané, pak mám chuť na sladké a já jenom chodím kolem lednice a uvažuju, co bych sťapla. Během závodu je to zase specifické podle toho, jak to tělo je unavené, kolik toho bylo, jaká byla zátěž a prostě je schopnou dát buď pevnou stravu, anebo vidím ty meruniky a já se úplně třepu a mám sliny jak nějaký Bernardin, prostě že chci tu merunku. Takže já vždycky říkám, každý jeste to, co vám sedí, odzkoušíte si to vždycky před závodem nebo před nějakým výkonem svým, ale já poslouchám tělo, jo. Takže tak to dělám celou dobu a troufám si říct, že mi to vrací v dobrém, to tělíčko. Jasně, takže nemá třeba smysl se předzasobit jako, já nevím, 3 dny tukem nebo něco takového. A... Toto má každý jinak. Já si myslím, že tohle má fakt každý jinak. Někdo jede na tuky, někdo jede na cukry, já prostě jedu na všechno.
Já jsem jako takový ten zvláštní človíček, ale říkám, já spíš ty cukry, no. Já nejsem úplně ty tuky, mi nesedí, já radši sacharidy. No. Dobře, děkuji. Není zač. Já se teda ještě zeptám, jako tady po Česku si to člověk nějak oběhne, ale jako to běhat v Alpách, běhat prostě dolů při kře a chodit nahoru. Jaký je to rozdíl? Je to hrozný rozdíl, je to neskutečně těžké. Neskutečně, jako jak když mi někdo jednou řekl, že převýšení jako převýšení, tak to opravdu tak není. Jak když přijedu ze Švýcarska, třeba z toho scéniku, kde jsem na 113 kilometrech naběhala 8,5 tisíce převýšení jsem měla, tak já jsem potom šla Lisu, za 3 dny, nebo to bylo do týdne jsme šli. Já jsem měla pocit, že jdu po rovině. Opravdu jsem měla pocit, že jdu normálně rovinu, jako, že jdu tam někde ulešnou. Ty nohy byly tak nabouchané, že to je prostě, to je takový rozdíl a hlavně to teplo. My jsme na tom závodě tenkrát chytli strašné horko a tam to bylo prostě, to je nepopsatelné, jo, to prostě, jak se to skloubí všechno najednou, tak to je na to, abych si to šla hodit, jo. Já jsem tam chytla 40+, chytla jsem tam tu nadmořskou výšku a byl úsek, kde nebyla voda, jo, takže my jsme si neměli ani nikde dobrat vodu, jo, takže to byla úplná kalamita, tak to člověk fakt vidí ten rozdíl. Já tady tu Beskidskou, já to nechci říkat tak, aby to vypadalo, že to nic není, to chraň Bůh, to je jako, opravdu je to strašně těžký závod, ale když to porovnám s tím, co vidím v zahraničí, tak pro mě jako to už je, já to znám každý kámen, jo, já to prostě přesně vím, kde je jaká studánka, vím, kde se napiju, tam to neznám, jo, a nikdy, já se nedívám, Marek třeba, když jdeme na závod, to je třeba zase náš rozdíl, ten můj parťák, ten má nastudovaný celý profil tratě, tu prostě tamto, ty dívej se na to, podívej se na to, a já říkám, nebudu se dívat, mě to nezajímá. Já to nezměním, já to, že tam je kopec na začátku, já ho nepřesunu tím, že se na to podívám. Já prostě automaticky přizpůsobím to tempo tomu, co vidím před sebou. Jo. To znamená, podél mám v hlavě, běžím 250, musím běžet pomalu, musím to prostě udýchat, musím jim být dobře, musím se cítit komfortně, abych zvládla za chvíli zvedačku, klesačku, rovinačku, prostě ping, ping, ping. Takhle to je, jo, ale je to jako za mě to je neskutečný rozdíl. Je to těžké. Není zač. Já bych měla otázku ještě asi spíš na ten support. Jestli se můžu zeptat, jak těžké třeba pro vás byly ty chvíle, kdy jste neviděli na tom trackeru, nebo kdy se neozývali, věděli jste, že je nějaký průser a podobně? Tak chvíle to byly velmi těžké. Člověk tam má ženu, má tam kamaráda. Chvíle to byly velmi těžké, nejenom po psychické, tak i po fyzické stránce. Člověk za nima jezdí celou noc, nebo 3 noci de facto, a když potom nemá o nich vůbec ponětí, nemá vůbec o nich páru, teďka se snaží je hledat na tom netu, hledat je na tom trackeru, vůbec neví, kde jsou. Ty hory tam jsou tak vysoké a tak strmé, že tam de facto není signál ani v těch nížinách, v těch dolinách, kde je nějaké městečko, takže se jim absolutně nedovolá. Prostě má o ně strach, to je jedna věc, a druhá věc je, že by jim strašně rád pomohl a ani to pro ně nemůže udělat, takže neustále loví Wi-Fi, byť jsme měli datové tarify, hlavně tady kvůli toho, protože volání v tom Švýcarsku je strašně drahé, tak jsme měli schválně datové tarify a i přesto tam není žádný signál, takže lítá po různých penzionech, loví Wi-Fi, kde mají ten internet stáhnutý jakoby kabelem a snaží se jim nějakým způsobem dovolat. Zase oni nemají signál, takže zase se jim nedovolá. Jo? A když se jim dovolá, tak po nich, nebo po nás závodníci chtějí jenom, kde se nacházejí. A problém tady v tomhletom závodu byl teda, jak už Lindu řekla, že ten závod nebyl značený, ale dalším problémem bylo, že měli GPS trackery, které trackovaly co 5 minut. Což je strašný problém jim poradit, protože oni se pohnou někde o kilometr, o 200, o 500 metrů dál, což jim trvá, řekněme, v tom terénu 5, 7, 8, 10 minut. A když mi zavolá, jestli se pohli správně, tak já ještě pořád po těch 10 minutách nemám jejich polohu, protože ten tracker, než to pošle, jo, takže těch 5 minut je strašně hodně. Byli jsme na závodu Dinarides, kde dělal trackování Pavel Palonci, náš taky český elitní běžec. Měl tam svoje trackery a ty trackery měl nastavené na minutu.
Jo, a říkal mi, že ten tracker po minutě, když je trackování po minutě, tak vydrží 5-6 dní úplně v pohodě. Takže nevím, proč tady zase u tohoto závodu dali trackování po 5 minutách, aby šetřili baterii na trackerech, jo, a znemožnili vlastně nám, supportérům, ale i těm závodníkům trošku lépe se na té trase orientovat, když ten track byl vlastně co 5 minut. Jo. Takže nervy to byly i pro nás, člověk nespí úplně stejně jako oni. Když si někde zdřímne na 20 minut, půl hodinky v autě na sedačce, tak je to úspěch. Už zase musí přejíždět, musí chystat věci, jo, takže je to opravdu člověk, který to nezažil. Opět tady můžu přirovnat Beskidská sedmička, pro ten support už to tady známe, víme, jo. Taky jsem to několikrát běžel, takže vím, kde je ta občerstvovačka, vím, jak se tam dostat, vím, co mám nachystat, vím, za jak dlouho tam budou, ale tady v těchto závodech opravdu dlouhých, kdo s tím, to byla moje první zkušenost, maximálně jsem věděl nějaká 100, 113, 170, ale 250 na 3 dny v těch horách s tím převýšením, kdo to nepoznal, tady tohleto, tak taky jako nemůže říct, je to zkušenost, která je nepřenositelná, jak já vždycky říkám, no, takže i pro nás to bylo velmi obtížné, jak psychicky, tak fyzicky. Děkuji. Mě by možná ještě skoro na závěr zajímalo, Liduš, jakou používáš tušku na oči a řasenku, protože to je úplně neuvěřitelné i z těch fotek, které já jsem měla jako z první ruky během toho závodu, jak si vždycky skvěle vypadala. Tak já se přiznám, že mám takovou odolnou nějakou L'Oreal, to je, myslím, tuška. No a řasy, ty se přiznám, ty si někdy na léto nechám mají udělat, ale jako v zimě mám třeba svoje na LHčko, ale na takové závody, tak samozřejmě za Českou republiku chci být krásná, že? Takže nechci tam vypadat úplně tragicky. Takže teď jsem měla udělané. Jo? To se ti fakt povedlo. No, děkuji. Schvaluju samozřejmě kosmetiku jakoukoliv do závodu. Výborný, protože myslím si, že člověk měl trpět co nejméně tím vlastně, jak si sám sobě vyhovuje nebo nevyhovuje. Ale ten dotaz směřuje spíš jako ke zkušenosti, protože vím, že každý závod přináší něco, co člověk jako si odnese jako zkušenost, že mohl udělat líp. Jo? A závodu máš za sebou řadu. Tenhle ten je teda asi nejdelší, pokud jsem pochopil. A určitě přinášíte nějakou zkušenost v tom, že si řeknu, hele, tady, když si to shrnu, jsem šla takhle, udělali jsme tohle a to mohlo být líp a příště by to mohlo být zase o tom, ne třeba, abych byla první, druhá nebo to, ale abych méně trpěla, abych si to ještě líp užila, abych prostě prošla tu třeba i delší trasu nad 300 km nebo na 400, co to přinese, uvidíme, tak abych si to prošla prostě s nás líp a snesla to tak, jako aby mi to nedělalo tolik utrpení. Takže o té zkušenosti, to je, co bych jako líp udělala do budoucna, když to úplně Jo. Chápu tě úplně, takže zaprvé, tak ta moje kosmetika, já s toho mám vždycky srandu, jak když vybíhám, tak vždycky říkám, není důležitý výkon, ale výza, že? Jako musíme vypadat, jo? Takže to je moje takové, jakože si to dělám legraci, já se vždycky snažím ze všeho dělat legraci v takových věcech. A tady na tom závodě, já se přiznám, že tady si myslím, že já jsem to měla protože tento závod jsme byli s Markem, když jsem mu to odkývla, tak jsme byli domluveni, že to povedu já. Povedu to já, aby jsme prostě byli svěží, aby jsme to vydrželi. Chtěla jsem to mít jasně jako tak nějak naplánované. To si myslím, že jako umím si naplánovat ty dlouhé trasy. A já bych asi nezměnila nic, vůbec nic. Oblečení jsem měla úplně top. Myslím si, že jsem se převlíkala tak, jak to bylo třeba úplně top. Všechno mi sedlo. Jediné, v čem jsem já udělala asi chybu, bylo, já jsem si koupila bodky. Jo. Koupila jsem si tady ty North Faceky. Neměla jsem moc času je odzkoušet. Říkala jsem si, no uvidíme, já jsem fakt střelec, já se rozhodnu pro něco vedu, takže tady, když jsem zase střelila boty, říkám si, no dobré, tak je to dobrá bota, drahá bota, možná mi sedne. Sedla mi úplně topově, fakt jako masakr, ale když jsem ji kupovala, tak mi byla větší. Teďka vím, že byla úplně nejlepší botou, kterou jsem na ten závod mohla vzít. A bohužel jsem měla jenom jedny tyhle. A vzala jsem si potom ty Dynafitky, které má ten druhý pajdulák tam. Já to ukážu zase. Já jsem na ně zvykla,
mám je o, já nevím, 1,5 číslo větší. A my jsem normálně na 100 kilometrech rozťapla tak noha, že tady tyhle boty jsem měla na jednu etapu, já nevím, na nějakých 30 kilometrů a musela jsem to stěpat. A vlastně jsem měla jenom tyhle boty na závodě, jsem měla jako takovéhle dvoje, jo? Takže jako jsem měla botu hodně, ale prostě tady tenhle typ, protože jsem na to zvykla, běžela jsem v tom scény, běžela jsem v tom Istrii, prostě bota je super, sedí mi. Tam se mi ta noha po 100 kilometrech rozťapla jak žaba a seděla mi jenom tady ta, ale mi se tak promočila, já jsem měla tak ty nohy mokré z toho, jak pršelo, že prostě to nestačilo vyschnout a tohle mi chybělo. Já kdybych měla tyhle boty troje, tak nemám takové puchyře. Jo? To bylo jediné, co si myslím, že tady byla moje jakoby chyba, nebo takové to, takže teď vím, že si vemu takovéhle boty troje, abych měla takový prostor na tu nožku, protože běžet prostě 100 km to fakt odbouchnu tady v tom a nic. Ale tam to, jak ta noha prostě napuchne, oteče, tak toto byla úplně boží velikost, boží bota, měkká, nebylo měkký člek, kolena, nic, ale musím mít troje tady tyhle boty. To by jako pecka. Chvilka ticha. Já nemám taky všeobecný přehled, ale zeptám se někoho, kdo to používá, než abych to potom musel zjišťovat. K čemu, nebo spíš co to jsou ty elektrolyty? Že jsem teďka viděl, že to hodně lidí promuje a takhle. To je, aby jsme neměli křeče, jo, jsou to jakoby prostě minerály, ať to řeknu, aby jsme neměli křeče, aby to tělo dostalo to, co potřebuje, jo, takže my jsme co 2 hodiny měli jsme značku Hammer, tak jak máš ty gely, takže to měl Marek, takže to jsme si dávali a fakt my jsme neměli jedinou křeč, že by mi brnklo někde něco, jo. Jak když běhám v těch vedrech, třeba na té Istrii, tak já na křeče netrpím, ale sem tam se stane, že prostě běžím a cítím takové brnk, jo, že tam něco už, no tak samozřejmě okamžitě dávkuju, jo. Takže bylo to i tím, že jsme si hlídali pití, měli jsme ty elektrolyty, takže určitě za mě to bylo super. Jo. A já říkám ty BCAčka prostě, mě nic nebolí. Já nevím, jestli to je normální, ale prostě nebolelo mě vůbec nic. Jenom ty půchyře a ty nechty, no. Ty mě bolí ještě teď, snad bych řekla. Že nebo, no to je citlivé, ty lůžka jsou strašně citlivé, no. Tak, ještě někdo nějaký dotaz? Já bych se možná zeptala. Tak. Linky, ty jsi říkala, že jsi začala před 9 lety, tohle a co, nebo jaký byl první závod, co byl ten impuls, nebo je to možná takové osobní, nebo prostě jenom takové to, protože já třeba jsem se přestěhovala z Prahy a Chorvatská nížina a hory mě tady totálně jako nadchly, takže já jsem si zažila svoji 24 první teďka a chtěla bych jako dál pokračovat. Jen jak to jako člověk tak má, nebo... Tak, jak se říká, za vším hledej ženu, tak tady zatím stál muž, takže měla jsem nějaké osobní problémy, jako, nebo jsme se rozešli a já, abych se nezbláznila doma, tak jsem se rozhodla, že začnu běhat. No a začala jsem běhat v červnu, vůbec do té doby jsem neběhala, chodila jsem do fitka, na box, kolo, jako taková ta sportovní běžná aktivita, myslím si, jako každý normální smrtelník. No a pak jsem nějak v červnu si řekla, že nebudu doma knučet, že to za to nestojí. No a začala jsem prostě tady tímhle stylem prostě běhat a dělala jsem to tak, protože jsem měla malé děti tenkrát ještě. Kluci byli malí, byla jsem na ně sama, tak jsem to dělala tak, že jsem doma běhala opět na tom pásu. Pořád prostě každý den 10 kilometrů. 3krát denně jsem šla v noci sama třeba na Smrk Lisou, ten okruh Smrk Šance Lisa, takže tam jsem si vystřelila, někde ve 2 hodiny jsem vyšla. V 7 hodin už jsem budila kluky a jeli jsme do školy, nebo v půl jsem budila kluky a jeli jsme do školy. Tím, že moje sestra bydlela vedle a kluci jsou byli takový šikovní, tak jsem věděla, že se jim nic nemůže stát. No takhle jsem trénovala 3krát týdně, no a v září jsem běžela Beskidskou 7 a byli jsme druzí v mixu. Takže já mám asi takové předpoklady, proto se přiznám. Jo. To i jako tak člověka pozbudí potom, když vyhraje po tady tom všem, tak... No, tak tam jsem asi zjistila, že miluju ty dlouhé tratě. Že prostě to je to, co asi celý život jakoby hledám, protože jako to nejde ani popsat, já to doběhnu a já si už ani pořádně, já jsem si dneska se přiznám, já nebudu lhát, nebudu si na nic hrát, já jsem si musela dneska přečíst ty díly, které jsem k tomu Igru napsala, protože já, když doběhnu, já tak jako týden jsem plná emocí, ale pak samozřejmě začne práce, děti, rodina, to stěhování
a já to vytěsním z té hlavy. No a zapomenu i čas, jaký jsem to odběhla. Tak to bylo s tou Beskidskou sedmičkou, ale tam jsem zjistila, že chci běhat dlouhé tratě. Takže tam to jakoby nastartovalo se, a to byla Beskidská sedmička, jeden rok, druhý rok, třetí rok, čtvrtý rok. LH24 k tomu, pak se přidala ta Istrie, pak se přidala, já nevím, co jsem to všechno běžela, Scénik, pak zase Istrie, tu jsem snad běžela 3krát, jo, to je nějakých 170 km, jsem to zmiňovala. Jo, teď jsem běžela ten Dinarides, to jsem prostě se tam nahlásila tak jako, že to vemu jako trénink, že si to prostě před tou 250, tu myslím byl duben nebo květen, že? Já nevím, jestli to byl duben, ať vám nelžu, ale prostě říkala jsem si, dám si jeden dlouhý závod, nemám na to čas, uvidíme si uběhnu z 80, uběhnu 250. Takže proto jsem jela na Dinarides, na startovním poli, nebo na registraci jsem se dozvěděla, že jsem jediná žena, to jsem si furt říkala, že si dělá jako prdel, že to není možné, abych tam byla sama. Pak na startu nám řekli, ať si dám pozor, že ví, že jsem běžela Istrii, ale že toto je strašně technický jako úsek. No takže já jsem zase si nastavila to svoje, prostě půjdu si, dám si sluchátka do uší a budu si to bouchat. No a tam jsem na tom 35. nahoře, na tom kopci chytla takovou vychřici, že jsem se chtěla rozloučit s dětma, ale nefungoval mobil, že? Takže tam jsem taky jako kufrovala, proto nemám ráda ty bouřky, ty blesky a tak, to jsem jako to. Ale doběhla jsem do toho na 40 km, chtěla jsem pokračovat, jo? A zrušili to. No, to mě naštvali, tam jsem to přežila, to vám to zruší, že? Teďka jsi zmiňovala, že teda běháš sama, ale i s parťákem, tak se pro tebe lepší. No, těžká otázka. Řekla bych, že obě mají svoje plus a mínus. Já jsem zastáncem toho, že když je to dlouhý závod, to znamená třeba to, co jsem běžela teď, tak z důvodu bezpečnosti by měli běžet dva. Prostě já si myslím, že to je daleko bezpečnější. Jo, něco se stane, ten druhý prostě, tak jak mladíček třeba měl tu krizi, tak prostě já do něho mluvím, pořád do něho jakoby jedu, Marku nespí, jsi v pořádku, pořád s tím člověkem mluvíte a máte ho jakoby pod dohledem. I když tam jste sám, tak prostě neudělá člověk nic. Zase samozřejmě to je daleko těžší, protože se musí sladit dva lidé. Musí se sladit ještě k tomu muž a žena. My jsme jakoby opačné pohlaví, to znamená, je to zase daleko těžší. Jako miluju běhání sama. Já si dám prostě sluchátko do ucha, tam si dám nějakou svoji hudbu a prostě pinkám si to. Mám ráda i závody sama, řekla bych, že poslední dobou jsem tomu přišla možná na chuť víc než ve dvojici. Ale samozřejmě ty dlouhé bych strašně chtěla jakoby běžet ve dvojici a myslím si, že bude překvapení, že poběžím s někým a bude to úplně top závod, nebo top projekt, nebude to závod, bude to zase udělaný projekt, takže si myslím, že to bude zajímavá dvojice. Není zač. Chci se tam, kolik se teda vybralo, nebo jestli jsem tady nebyla, když se to říkalo? Já si myslím, že to bylo nějakých 82 000. Jako 250 to není, ale myslím si, že díky tomu, jak jsme to měli, protože já jsem tu reklamní agenturu Better, která nás oslovila, která nám fakt neskutečně pomáhá, já nevím, kdybych mohla, tak tady fakt klečím, tak nám s tím pomáhla asi 14 dní předtím a myslím si, že to je neskutečný výkon vybrat tolik peněz. Jo, takže nějakých 82 a ještě máme vlastně dneska tady tu sbírku, takže kdyby někdo chtěl darovat tady něco nebo prostě udělat screen, dá se to i QR kodem, takže můžete ještě doplnit a tím pádem potom budeme vědět, protože my to tím chceme ukončit tuto sbírku a nastavovat Cupitále, který bude 16.9. kolem obchodního centra Frida. Bude to benefiční závod, spolupracuje s náma obchodní centrum, takže to je takový společný závod a my vás tím určitě pozveme, chceme srdečně pozvat. Všichni máte určitě na stole letáčky, tak se na to koukněte. Pokud nebudou žádné otázky, tak já bych to trošku uzavřela, nebo začala uzavírat s tím, že bych strašně moc chtěla samozřejmě nějaké lidi vyjmenovat, poděkovat. Takže jako asi se k tomu teďka už odhodlám. Můžu? Nemáte nikdo nic? Takže já se přiznám, že tento projekt, jak už jsem se zmínila na začátku, byl pro naši nadaci Nezávodím pomáhám. K tomu, jak jsem k tomu došla, nebo prostě nedošla, že chci pohybem pomáhat, to si myslím, že už víte všichni úplně. Jsem vděčná za to, že můžu, že se můžu hýbat
a není to prostě o ničem jiném, než prostě pomáhat těm, kteří takové štěstí nemají. Tak to máme všichni nastavené v nadaci, věřím, že mluvím za všechny naše členy, takže tento závod byl na to nastaven. Tento závod by ovšem, nebo tento projekt by neměl vůbec šanci, aby jsme něco vybrali, kdyby neexistovala agentura reklamy Better, která nám s tím neskutečně pomáhala, aby jsme to všude prostě mezi vás rozhodili a tu sbírku udělali. A tady moji baronce, která prostě opravdu se klaním až k zemi, že si to pro nás celé dělala. A já se přiznám, že jsem tady za náš tým nadačního fondu za toto donesla prostě kytičku. Jo, moc děkuji, baronko. Samozřejmě všechno, když běžíte, to jsem zmiňovala, je to o lidech, kteří mě mají rádi, kteří nám, nebo mě a Marka mají rádi, věřili nám, podporovali nám, teď nám prostě ty sbírky, jako samozřejmě, když jsme doběhli na nějakou občerstvovačku, tak nám ten náš support tým řekl, co a jak to vede se, že super, že lidi posílají. Ivetka to tam posílala z nadačního fondu, screeny, prostě byla to neskutečná podpora, takže musím poděkovat i vám všem, kteří jste nám pomohli a věřili nám, ale musím tady zmínit i lidi, kteří mi nevěří, nebo prostě, nevím, z nějakého důvodu jsou lidé, kteří si vždycky do mě ripnou. Takže těm chci taktéž poděkovat, protože mě to sune neskutečně kupředu. Toto je prostě pro mě výzva, že to vždycky zvládnu, takže těm taky děkuji. Samozřejmě musím zmínit znovu mojeho manžela, který má se mnou trpělivost, jak při tréninku, tak na závodech. Manžel určitě vystoupí ven, tady se na to taky jde. Takže to je můj muž, který je mi strašně velkou oporou. Samozřejmě mám rodiče, ti by tu určitě dneska byli, ale ti jsou na dovolené v Chorvatsku, tím je neskutečně zdravím. Určitě můj brácha by tady byl, moje děti, ale ti jsou prostě s nimi, takže těm všem děkuji. Děkuji svému parťákovi Marečkovi, který se mnou běžel. Děkuji jeho ženě Ivece, mojí tetě ve Švýcarsku. Neskutečné díky patří tady Honzíčkovi Brodovi, který nám dělá videa, tam ho vidíme vzadu, kdybyste chtěli vidět. Ano, tady toto všechno dělal, takže moc krát děkuji, že jste měli tady ty filmy. Martinovi, který mi tady dovedl televizi se svou ženou, jo, takže Martine taky strašně moc děkuji. Já se přiznám, že já 100% na někoho zapomenu, je mi to strašně líto, že si to všeho vážím. Děkuji kilpy oblečení, které prostě mám od vrchu. Já mám i spodní prádlo kilpy, kdyby někdo chtěl mít tuto otázku, jo, při běhu. Mají super holky, jo, super prádlo. Takže i toto mám. Samozřejmě tady tu výživu, kterou dostávám od toho bráchy, ten nejlevnější protein. No a teďka bych asi přešla, já teď uvažuju, komu jsem nepoděkovala, mě to fakt nemrzí, Tiande mi dává masky, takže super masky, ty jsem taky zmínila, strašně děkuji. No a teď asi přijdu k tomu nejdůležitějšímu, já doufám, že jsem na nic nezapomněla. Je to bude strašně mrzet, protože já, když toho je hodně, tak to. Přijdu k tomu, co jsem na závodech vyhrála. Když jsem doběhla do cíle s Marečkem, tak jsme každý dostali samozřejmě něco na krk. Takže já jsem dostala, Bobby, sundáš to? Já to nechám manžela sundat, protože on by to mohl spadnout. Takže já jsem dostala tady tuto medaili, snažila jsem se to nějakým způsobem zarámečkovat, ale ono to prostě nejde úplně tak, jak bych chtěla, ale nicméně já vám to nechám kolovat. Hlavně mi na to dávejte pozor, prosím. Jo, podívejte se, co jste dostali, nebo co jsme dostali. Každý s Markem máme svoji, takže já si dovolím tvrdit, že na tom jsou kapky potu, krve, puchýřů a všechno, protože to je prostě, to jsou ty kameny, které jsme chodili. Jo, takže si to v rychlosti projeďte, ať víte, jo, to je prostě, myslím si, že je velmi cenná věc. No a druhá věc, kterou jsme dostali, je tady toto tričko finisherské, 250, já bych tam přepsala na 271, no, ale bohužel měli to jenom 250.
tady toto tričko, my jsme ho zarámovali, já bych ho dala kolovat. Jenomže my, když jsme to chtěli tady dneska zarámovat, jak to má takový krásný vzhled, tak nám už druhý rám toho bohužel křupnul. Takže já se budu moc omlouvat, když prostě je to křupnuté, takže vám to nebudu posílat. A ke mně připutovala ta medaile. Takže já tady tu medaili, kterou jsem dostala, tak bych z celého srdce chtěla tady dneska někomu darovat. Je to člověk, který je prostě neskutečný srdcář, všiml si mě a myslím si, že kdyby se to nestalo, kdyby mě neoslovil, tak my nejsme tam, kde jsme, protože se do toho zapojila celá agentura Better, jak jsem už říkala, prostě nevím, jak poděkovat. A já bych teda jako jednoho ze společníků chtěla tady tuto medaili předat Petrovi Vojtilovi, který určitě předá celému týmu, nebo za nás, za nadační fond, celému týmu Better. Děkujeme moc. Děkuji. Tady. A tady máš, podívej se do toho. Já teda moc děkuju za neuvěřitelný dárek pro nás. Já se přiznám, že 10 dnů už bojuju s Lindou, protože já tu medaili nechci. Já jsem říkal, že ta medaile nepatří ani mně, patří možná úplně maličký kousíček Betru, patří Barunce, protože je velmi jaksi aktivním členem Betru tady v této akci. Ale zbytek té medaile patří Lindě, protože ta to vybojovala a vůbec si to ani nedovedu představit, co to všechno je. Takže já, Lindo, děkuju. Už asi po 6 se klaním před tím výkonem. A já si klaním před tebou. Přeji ti další úspěch. Děkuju. Děkuju moc. Já Peťovi strašně děkuju za krásný proslov, ale já to prostě pořád říkám všem, ta medaile není moje, ta medaile by se možná ani nestala, kdybych já neměla za sebou takový tým, takový support, takové lidi kolem sebe, vás, kteří nás podporují, to prostě si nedovede nikdo představit, co vás žene kupředu. Takže možná, jak manžel říkal, okamžitě sejdeš dolů, půjdeš na té hoře, jak jsem o tom vykládal, sejdeš dolů, končíš. Možná bych to udělala, kdybych neměla za sebou toto všechno. Možná by se to tak stalo, ale mi bylo jasné, že to udělat nemůžu. Takže za mě to je vybojované společně se všemi lidmi, bez rozdílu. Takže tak. A jelikož jsem dostala v cíli jsem dostala věci 2, kdyby jich bylo víc, tak je rozdělím určitě spravedlivě. Bohužel tím, že nám za naši dřinu nedali ani medaili za druhé místo, tak mě to jako mrzí, protože bych ji samozřejmě dala dál. Tak druhá věc, kterou jsme dostali, manžel mi to sundá, ale to nenechám kulovat, to jenom prostě daruju někomu. A ten si bude dávat pozor a odpustím to rozbité, ale fakt je to druhý obraz, který jsme pro tu koupili a prostě zase to puklo. A sice nemá tam potit v tom a má se prostě potom nosit, jo? Takže ten, kdo ho dostane, ho má vytáhnout z toho rámu a má ho na sebe nasadit. A ten někdo, nebo spíš ta dotyčná, je paní Rakovská, moje Peťka. Já se přiznám, že to je paní tam Brožku, která se dělá, určitě přijde tady za mnou. Ona je s obchodním centrem, jsou s námi od začátku nadačního fondu. My jsme byli úplně totálně v plenkách, vůbec nic jsme ještě neznamenali. A Peťka Rakovská, ředitelka obchodního centra, nám byla vždycky prostě ta, která nám pomohla. Pro mě neskutečně srdečný člověk, neskutečně inteligentní, zlatá žena, bez které bychom se nedostali tam, kde jsme. Já prostě taky teď nevím, jak ti mám poděkovat, protože já věřím, že Ivetka to cítí úplně stejně, cítíme to všichni stejně. A prostě strašně ti děkuju za to, že tě znám, že jsme se spřátelili a prostě to tričko je tvoje. Takže ještě ti dám moji kytičku, moc krát ti děkuju. Já můžu něco mluvit. To je tvoje. Tady máš toto. Tady máš kytičku.
No a já přizvu ještě i Leničku, protože to je pravá ruka obchodního centra Frida a má tady kytičku, takže věřím, že nenechá tady Peťulku stát a přijde si tady pro kytičku. Tak, moc děkuju i Leničce. To se vypiješ. Protože všichni nám pomáhají a já teda nevím, jestli můžu tady přizvat i moji Ivetku z nadačního fondu, ona nechtěla, ale já jí děkuji strašně moc, protože to je samozřejmě další člen našeho nadačního fondu, její manžel Peťa, který nám pomáhá. No měla bys tady jít, co? Ivetko, pojď, ať se ukážeš. A samozřejmě bych chtěla tímto pozdravit naši Marcelku, která je z nadace, ale ta tu není, bohužel, jo. Takže samozřejmě i tu moc zdravíme, protože bez těchto lidí by to prostě nešlo by to. Tak. Takže ty holka moje. Dělala, že to nemám ráda. Čurno. Tak, můžete mluvit, jestli chcete někdo. Prosím, já už jsem tam mluvila dost. To mi nemůžeš udělat. Tak nevím, co teda měla říkat. Něco řekni, Asi nic, tak já doufám, že další projekty, které budeme připravovat, takže budou úspěšné. Přeju si, aby jsme vybrali co nejvíce penízku pro děti, protože o tom to vlastně hlavně je. A jsem ráda, že nebo chtěla bych vás pozvat na Cupitálek na 2. ročník, protože myšlenkou toho je zanechat rovnost mezi zdravými a handicapovanými a o tom to je. Už to děláme. Tak. Já se asi přidám, tak já jsem to teda osobně moc nečekala, je to asi pro mě teďka trošku challenge a závazek, protože budu muset chodit na ty hory častěji než doteď. Já ti budu dělat průvodce. Ano, už se tak stalo. Nebudeme říkat, že jsme zabloudili cestou z Lice. Bylo to profesionální, každopádně opravdu budu ráda. Tady za Lindu je skvělá baba, která ví, co dělá, strašně si ji vážím. Nikoho takového jsem teďka nepoznala. Budu ráda, když budete sledovat webové stránky nadace a sledovat všechny akce, které pro nadaci a pro všechny, kteří tu pomoc potřebují, budete sledovat. Děkuji, že jste přišli. Díky, mami. Prosím. A já děkuji za vás obě, že vás znám. Takže myslím si, že jsme to všechno zvládli, protože tady opravdu o tomhle jako Peťka nevěděla a mě strašně mrzí, že jí to předávám jako prasknuté, ale prostě my jsme fakt včera lítali jeden obraz, druhý obraz a prostě ho musíš nosit, takže já věřím, že se uvidíme velmi brzy na horách. Já už se ho teďka oblečila sice dolů na kole, protože nevím, jak to potáhnout. To bude ideální. Takže já vám moc děkuji za přednášku, že jste poslouchali, že jste nás podpořili a věřím, že až doběhnu nějakou tu další šílenost, tak zase přijdete na naši přednášku. Takže moc děkujeme.